Všechny vás vítáme u dalšího dílu Czech Farms podcast. Já jsem Karel z Czech My Guns, vedle mě sedí Lukáš Odnikuť a máme tady našeho hosta, který je Matuš Stuhlreiter. Vynikající výslovnost. Ano, ano. Už jsem se to naučil, už jsem si to vyzkoušel. A nacházíme se v Prague Armory v Praze. Náš host Matuš Stuhlreiter je zde manažerem. A než se dostaneme k meritu věci o tom, kde se nacházíme a co tady vlastně děláme, tak co? Tak si ho představíme nějak víc? Jo, samozřejmě my tě chceme přivítat, takže děkujeme, že jsi přijal pozvání a že jsi nám poskytnul tyto krásné industriální prostory pro natáčení této věci. Přesně tak. Já bych se vás těž rád přivítal u nás. Děkujeme. Asi můžeme povedat, že se teda nacházíme na Praze 9, někde vlastně jako v podzemí bývalého areálu ČKD, nedaleko Pragovky, takže k tomu se asi možno trošku jako neskôr dostaneme, aby jsme podali troška viac o tom Prague. Ale ne, můžeme si říct, kde se vlastně nachází. Je to vlastně jako velmi zaujímavý priestor, protože toto byly v podstatě původně výrobné priestory, kde se jako tu lokalitu pozná každý, alebo respektive jako většina Pražáků, prostě nedaleko je bývalá fabrika vlastně Pragovky, takisto vlastně legendárna elektrotechnika, kde se vyrábali různé prostě jako ty trafostanice a teraz jako ortuťové nějaké ty, nevím čo všetko prostě a v této časti vlastně se vyrábali z toho, čo vím, tak nějaké vlastně součástí vagónov alebo podvozkov vagónov. Ty priestory vlastně jsme prispôsobili jako tým našim potrebám, takže vznikly tu vlastně dva nezávislé strelecké tunely o dĺžke 25 metrov. Každý z těch tunelů má 3 strelecké stavy, které si dovolím tvrdit, že patří mezi ty komfortnější. Máme vlastně šírku streleckého stavu okolo 1,80 m, takže je tam jako naozaj dostatok priestoru na to, aby se tu cítili prostě naozaj komfortně. Střelec, případně instruktor. Jo. Tak. Já si myslím, že se dá říct o tomhle dílu podcastu, že to je pravý underground. To rozhodně ano. Jsme tak, myslím, nějakých 8 až 10 metrů pod zemou a nad nami ještě ta celkom dobrá vrstva betonu, takže v případě nějakých jako fakt jako apokalyptických chvíl bychom tu asi chvilku prežili. Takže se může stát, že jednou půjdeš z práce, otevřeš dveře a město tam nebude. To asi v tom momentě už neotvorím ty dvere. Abo ty dvere rozhodně tam hore nebudou, ale jako teoreticky se to stať se asi může, ale nepřivolávajme to. Ne. Na to asi, máme. Asi tak. Na tyhle vtípky je špatná doba. Asi tak. Nicméně máme tady krásnou výzdobu. To se nám taky často nepoštěstí, že máme takovéhle krásné prostory. Ale s tím představením já bych ti předal slovo, zeptal bych se tě, jaké byly teda tvoje jakoby počátky toho, že dneska seš tady manažerem, který to tady nějakým způsobem řídí, a jak ses k tomu dopracoval už od nějakého útlého dětství, jak jsi začal se zbraněma a tak dále. Tak já to zkusím nějak tak od začátku. Samozřejmě tu, keď se okolo mě pozrite, je tu prostě kopa nějakých jako taktiků alebo prostě moderných historických vojenských zbraní a tak dále, ale u mě vlastně ta cesta k tým zbraním vedla cez otcové hobby, kterým bylo polovníctvo, alebo teda v češtině myslivost. Tam to v podstatě bylo tak, že samozřejmě jako malý chalan jsem mal jako záujem hlavně od tu takovou tu technickou část toho polovníctva, to znamená zbraně. Jako. Takže keď naštěstí teda otec byl jako v tomto relativně trpezlivý a keď mohl, tak nás naozaj prostě jako zobral někam vonka aj s bráchou, prostě kde jsme si mohli zastřelat vlastně z maorášky, takže to, co asi každý z vás pozná, prostě maorášky ZKM, případně potom jako na dvore jsme blbili so vzduchovkami Slavia 630, 631, to jsou také ty klasiky prostě. Já osobně jsem patril jako mezi ty děcka, které fakt jako byly schopné celý víkend prostě tu vzduchovku lámat, prostě asi patam ty diabolky. Že jeden biceps extrémně narostený a druhý zase jemná práce na spoušti. No, takže přesně tak to bylo. Taky to deformovaný dítě, jak se poznal, jo? Jak chodí. Jo, vzduchovkář. Za víkend 3 písty odvařil. Takže jako toto naštěstí prostě nějakým způsobem jsem jako se k tomu dostal jako naozaj jako v relativně útlom věku a
ako musím povedať, že ako tí rodičia museli mať som ako trpezlivosť, pretože ja do čoho som mohol, proste tak do toho som strieľal samozrejme, takže proste ako... Kde sú moje blatníky? To zní naprosto v pořádku, to proste zdravé detství. Ako. Ako tak, no. Lutujem tie deti, ktoré to ako majú dneska, že dneska už to úplne tak asi úplne nie je tak jednoduché. A každopádne... Dneska mají deti iný starosti. Tak, ako... Asi strieľajú, ale proste bohužiaľ to nebude tak akčné ako v tom našom prípade. A nejak ako subsekventne proste som začal ako od tej zbrane prejavovať väčší a väčší záujem. Pamätám sa nejaké prvé encyklopédie, ktoré som vlastne ako čítal, zamerané hlavne teda na tie lovecké zbrane. Mňa tam ako úplne ako hotali takéto, ja to rád volám, také mojo alebo čierna mágia proste tých zbraní, že vlastne ako u tých zbraní funguje to, že čím hlbšie sa človek do toho ponorí, tak tým viac ako zistuje, že o tom vlastne nič ešte stále nevie. To je proste úžasná proste čierna diera, kde vlastne ako naozaj čím dlhšie človek strávi to v tom obore, tak proste tým väčší čas ako keby má tomu chuť venovať, pretože proste to je fakt ako... Je to pohltí. To je proste presne ako... Víc. Králičia nora proste. Alica v krajine zárakov. Presne, proste, boom, asi v tom. Poď za mnou a ukážu ti, jak hluboko ta díra vede. Tak, presne. Dobrý začátek, super kluci. To bolo také tie úplne prvé začiatky. A mal som tak cca 13-14 rokov, keď som bol už ako jednoznačne rozhodnutý, že ten zbrojak proste v budúcnosti chce mať. Mm-hmm. Samozrejme, ako mňa zaujímala aj tá myslivosť ako taká. To bolo proste ako keby vedľa toho proste paralelne pre mňa zaujímavá aktivita outdoorová. Ale musím povedať, že proste ako tie zbrane proste asi boli v tej dobe určite, alebo určite boli väčším ešte ťahúňom k tomu, že proste prečo sa tomu ďalej venovať. A na strednej škole som vďaka extrémne zaujímavým učiteľom vlastne som sa dostal na úroveň v jazyku, ktorá mi umožnila vlastne ďalej ako keby rozmnožiť tie zdroje, ktoré som mohol začať ako využívať na to štúdium, pretože v tom českom a slovenskom jazyku tej literatúry proste úplne mnoho nie je a tá, ktorá je, nie je vždy úplne dobre dostupná, špeciálne nie 13-14 ročným deckám proste. Jasne. Takže toto bolo proste pre mňa taký ako moment, keď naozaj vlastne som mohol začať ako pátrať po zahraničných fórach, proste zisťovať, ako čo funguje a tam proste. A teďka si zmínil, že si brouzdal těma encyklopediema a díval se převážně na lovecké kulovnice. Jakým směrem si byl zaměřený? Bylo to spíš jako vojenský věci, lovecký nebo všeobecně? Já jsem byl jako vo všeobecnosti jako extrémně prostě zaujatý technickými věcami. Jako zbraně byly jediná věc, která by mě v té době zaujímala. Já jsem prostě jako študoval věci týkající se letectva prostě, takže rozhodně jsem byl jako velmi zaujatý například i o lietadlo jako také prostě vesmírnou techniku prostě vo všeobecnosti jako technologie. Mal jsem to štěstí, že okolo mě byla kopa praktických lidí prostě, takže když jsem staval domček z lega, tak jsem si už ťahal rovno kábel prostě a baterku a nějakou objímku a robil jsem si tam vypínač, takže prostě jako ty věci jako technické, ono to išlo jako ruka v ruke, ale u těch zbraní tam, jako hovorím, tam u mě zafungovalo to prostě ta nekonečně se otvárající studnice nových a nových poznatků, které vlastně jako každou tou vrstvou, kterou jsem jako před sebou jako takto jako roztrhol, tak jsem zjistil, že za něj je jako další prostě obrovská prostě tabula, kterou musíš nějakým způsobem absorbovat, aby se dostal ďalej. A hovorím u tých zbraní, byť oni sa v podstate zdajú ako strašne jednoduchá záležitosť, ale zistí, že tam proste to je taká kulminácia ako všetkých tých ako technických oborov proste, ako keď sa rozprávaš o chémii, proste metalurgii, proste obrábaniu kovov, proste a v dnešnom kontexte vlastne ako chémie ako také v zmysle proste tých povrchových rôznych úprav, potom optika proste, ako optické komponenty, tam proste to je fakt ako taká tá kulminácia ako viacerých ako technických oborov a vlastne stretáva sa to na jednom mieste a pre mňa to bolo strašne ako zaujímavé, že vlastne ako to celé vlastne funguje dokopy a čo to vlastne ako prináša. Takže jsi neměl ako zaměření. Nemal som. A ani nemôžem povedať, ako mňa bavili, ako tie lovecké zbrane ma bavili vždy. To proste ako tak nejakým spôsobom, tým, že to od začiatku som to mal ako okolo seba, tak to proste som mal taký ako inherentný, ako keby inherentnú tendenciu obdivovať vlastne ako také tie
prostě opakovací gulovnice alebo zvamovací, také ty taktilné zbraně, prostě pri ktorých si prostě musel niečo robiť, protože možno ta 631, prostě pri ktorej si za každý musel natiahnuť ten pies prostě tou hlavňou, ale... A hlavně měl znatrénovanou z duchovky, že? A samozřejmě tým, že prostě jako reálně, já ani nevím povedať, kedy jsem se prvýkrát dostal k nějaké samonabíjací pištole, ale nějaké samonabíjací zbraně, protože prostě v tej, byť jako nejsem úplně starý, to prostě ročník 91, takže jako to nie je jako nějaká jako... No to nejseš určitě starý. Ale musím povedať, že prostě okolo mňa v tej dobe jako takmer nikto nemal nějaké samonabíjacie gulovnice alebo samonabíjacie brokovnice. To všetko ešte prostě bolo tak jako sci-fi, ktoré sa ma jako takmer nedotýkalo. Takže prostě v tej dobe naozaj som sa v podstate jako to, čo mi bolo najbližšie, to, čo, na čo som sa vedel dostať. A samozrejme prostě jako tam už začínali jako niekedy také tie pokusy, keď človek jako zistí jako free floating barrel prostě v angličtine, no tak samozrejme musí zistiť, že tá ocová gulovnica prostě ten free floating barrel má. Teraz zistím, že vlastne tá hlavenca tam ako v tej pažbe prostě jako dotýka na niekoľkých miestach, tak to človek jako tak ako to rozoberiem, tak to začne človek jako rozoberať a začne prostě skúmať. A naozaj prostě jako tam boli nejaké také prvé také nejaké ako veci, ktoré som dokázal ako už aplikovať ako praktické. To som teda ten zbrojak ešte nemal, to sme vlastne ako... Taťka prišiel domů z práce a tati, trošku som ti škrábnul pažbu. Jo, už tu máš len free floating. To... Ja som to sa pamätal na túto situáciu, ja som mu to vtedy ako nepovedal, dokým ako tá zbraň ako sme nešli striať a naozaj ako tam bol posun dopredu, sa pamätám, takže som mu proste ako o tom hovoril. Ale to prostě byla tak jako drobná věc, to jako nebyla žádná jako raketová věda, ale přece to jsou také ty prvé momenty, když začínáš jako do ty, že jako já doteraz jako musím povedat, že v těch zbraniach mám také nějaké jako hranice, jako sa považujem za relativně jako zorientovaného člověka v té oblasti těch zbraní a střeliva jako také, ale i konstrukčně prostě si myslím, že tím zbraním relativně dobře rozumím, ale mne dlho trvá prostě, kým pokorím nějakou tu hranicu, že začnem siahat do nějakého mechanismu. Hej? Že prostě jako například teraz aktuálně s velkým rešpektom se púšťam prostě do spúšťových mechanismů a poistiek, kde vlastně jako se naozaj snažím jako velmi opatrně k tomu přistupovat, protože si uvědomujem, že prostě jako nějaká chyba na mojej straně prostě při zalešťování nebo něčem podobném může vést jako prostě k potenciálně fatálním následkům. Takže tam je prostě nutné si uvědomit, že u těch zbraní to prostě naozaj nie o tom, aby si do toho išli jako s tou amatérskou vervou, také ty kutilské prostě pomsty, které člověk vidí prostě jako nějakým dremom vyprodukované na kvéroch, tak tomu by som jako, od toho by som asi každého odhováral, že naozaj prostě jako u tých zbraní podle mě platí, že každý by se mal naozaj neskôr soustředit jako na tu teoretickou část, prostě overit si ty informace z viacerých zdrojů a potom až se skúšať vlastně jako jist do tých praktických věcí a ještě ideálně mať jako někoho na telefóne, kto vám jako pomůže se zorientovat, keď se zaseknete někde, protože prostě jako to se stává. Jako víme to každý, prostě dostaneme před seba novou platformu, kterou jsem nikdy nerozoberal, no, nebo je to prostě ještě nějaký revolver od Smith & Wesson, prostě otvorím to a teraz o. Tak najskôr dva dny zhánem všetky tie proste pružinky, listové pera a podobne a potom sa to snažím nejak ako zúfalo podľa videonávodu na YouTube proste poskladať do kopia. Ale to tak čiže tie videonávody sú. No, vďaka Bohu za YouTube v tomto prípade. Přesne. No. Takže tak, no a... Tak jak ses teda kariérne posunul, nebo v 18. udial tak si ten zbrojak? Tak cca ono to nebolo presne v 18. Ja si úplne nepamätám ten vek, ako to bolo, pretože u mňa to bolo už komplikované tým, že som sa nachádzal v tej dobe, keď som robil zbrojak vlastne v Českej republike, začínal som študovať, takže som nejak ako tak dochádzal. A takže studium ti privedlo do Českej republiky? Do Českej republiky. Ja som vlastne odchádzal do Prahy na filozofickú fakultu, už začal som študovať na katedre pedagogiky, vlastne ako všeobecnú pedagogiku. Okay. Tak to bych teda neuhod. To je taká jako věc, kterou jako málo kto jako... Odtud ty cizí slovíčka. A... jo. Ty tým, kterým nerozumíš, myslím. a následně vlastně po pedagogice, vlastně po bakalárovi, tak jsem pokračoval na filozofické fakultě vlastně Andrejovíku a na fakultě sociálních věd bezpečnostné studia. Co tady děláš? Ja som sa našiel vlastne ako, musím povedať, že tie zbrane ako pre mňa stále boli ako také nejaké hobby v tej dobe. Mm-hmm. A ako priznám sa, že som si ako v niektorých ako tých počiatočných fázach úplne nevedel predstaviť, že by ma to ako uživilo, pretože tam tá cesta ako
moja cesta sem do Prákarmely bola tak ako proste troška kostrbatá. Takže ja som ako teda začal s tým, že ten zbroják som si urobil proste cez myslivecké skúšky na Slovensku, ako vyslovene iba na myslivosť na Slovensku. Čo najskôr to teda išlo ako prakticky. Následne som sa vlastne presunul sem do Čech a v Čechách som začal ako relatívne rýchlo zistivať, že ako cudzinec tu, ako, hlavne ako teda cudzinec, ktorý má pobyt v Európskej únii, tak môžem ako vlastne dosiahnuť na zbroják aj tu, takže to som sa snažil ako relatívne rýchlo zrealizovať, čo sa mi takisto podarilo, takže vlastne tu som už získal zbroják vlastne všetky skupiny A, B, C, D, E, mimo FK, teda pyrotechnického prúskumu. A v podstate to už je také ako proste, to sa človeku ako zase otvoria možnosti, ako si vlastne ako prakticky siahnu na tie zbrane. Takže také tie veci, že človek začal proste chodiť po nejakých IPSC proste súťažiach, ako som toho teda na IPS veľmi namútil, ale proste ako už sú to nejaké kontakty proste, mm-hmm. že nejaké losy človek vidí, ako to vypadá a podobne. A zrazu proste ako človek naberá kontakty a tak ďalej. A zároveň ako v tej dobe, to asi každý, kto ma troška pozná, tak vie, že ja mám ako relatívne dobré vzťahy ako s českou zbrojovkou, tak nejakým spôsobom som začal komunikovať na social media, práve vlastne ako v tom, čo ma bavilo, v tom, čo som v tej dobe proste ako fakt hotal, a to boli proste zbrane, strelivo, myslivosť ako také. A naozaj som sa snažil v podstate ako Tá prvotná vízia vlastne ako projektu, ktorý som vlastne vtedy založil, on sa volal, ako, ak to môžem povedať nahlas, Matthews Hunting Experience. Ten projekt aktuálne troška ako spí, ale vlastne ako tá prvá myšlienka bola, že som si uvedomoval, že na Slovensku a v Čechách existuje akoby nedostatok informačných zdrojov. A tá prvotná myšlienka, alebo ten driver bol taký, že vlastne sa budem snažiť ako preklápať tie zdroje, alebo respektive z toho anglického jazyka vlastne ako keby využijem tú studnicu, ktorú mám k dispozícii ja, a vlastne skúsim ju posunúť ľuďom k dispozícii, tak aby bola vlastne ako dosiahnutelnejšie tie informácie proste o tom, o tej problematike zbraní, streliva, hlavne v tom mysliveckom kontexte v tej dobe. To som nemiel vôbec tušení, že nejaký takovýhle projekt si miel. Řekni mi nieco o ňom víc. Jakoby, jak to miel vymyšlený? Udiať webovky? Ako v podstate tie webovky dodnes bežia, sú tam ako publikované snáď ako 30 článkov v dvoch jazykoch proste s tým, že ja som mal aj svoje social media profily na Instači, ja neviem, nejakých 20 tisíc followerov na, na Facebooku, ja neviem, proste dokopy nejaká 5 tisíc proste followerov. A v zásade som sa snažil v podstate ľuďom ako dostávať informácie proste ako praktické. A ja som, neviem, či som vám spomenul, čo bola moja prvá kolovecká zbraň. A to bola vlastne CZP-37, vlastne, ktorú mi vlastne potom, ako som urobil na Slovensku zbroják, tak mi vlastne naši, alebo moji rodiče vlastne pomohli vlastne splašiť od nejakého otcovho kamaráta. To bola taká ako úplne, taká ako fakt patriotická kombinácia proste CZP-37 osadená Meoptov Artemis 2103 až 12x56 a k tomu ešte vlastne KZ-ka vlastne Duravová montáž s podhľadom ešte samozrejme, aby som proste si mohol predstavujú tú vlajku českou, jak vlaje. Ten hrdej postoj. Takže českou? Českou. Tak v tomto prípade to tak, ako takto. Samozrejme československé zbrane, v tej dobe. Ale tá P37 teda už bola ako Made in Czech Republic, to už bola, myslím, ročne nejaká 94 alebo 95, ak sa správne pamätám. A samozrejme môj otec mal vlastne zbrane, čo sa pamätám, tak Brno ZKK 601, vlastne krátky záver v 308 a to bolo ročník, myslím, nejaké okolo 86, 85 a potom vlastne ako klasika vlastne ako kombinované Brno 502 vlastne, myslím, že tam boli tri zväzky vlastne tých hlavní, takže 12, 12 nejaká 12, 243 Winchester, 12, 222 Remington, ak sa pamätám správne. V jaké to bola ráži, to tvoje kľúvnice? 270 Winchester, tak ako relatívne. Tá už nebyla moc česká nebo československá. Tak to už ako nebolo úplne český kaliber. A to bol možno ako jeden z takých ako tých dôvodov, prečo vlastne som mal ako to možno ako nutkanie zistiovať informácie, pretože vlastne keď som chcel kupovať nejaké strelivo a podobne, tak to bolo proste v tej dobe proste som bol veľmi limitovaný a samozrejme proste som závidel všetkým kamarátom, ktorí mali 8x57, 7x64, 7x57, ktorí proste byť ako oceli rebelotu, ale proste mali tam ako 4-5 proste laborácií k dispozícii. Ja som bol rád proste, keď som splášil tie polopášte a pamätám sa... Zostal krabičku niekde. No a ono, ja sa pamätám ako na nejakého prvého strnca, ktorého som lovil a to proste bolo
po zásahu sa pamätám, tam prostě jako ten polopášť, prostě ta 270 Winchester je relativně rychlý kaliber, který prostě, pokud tam mám nějakou strelu, tak ideálně potřebuje jako bondované jadro s plášťom, aby vlastně sa hlavně na ty krátké vzdialenosti nefragmentovalo, neroztrhol sa plášť a podobně. Bohužel toto jako ten polopášť, to 50 grainový vlastně jako nesplňoval a pamätám se prostě na toho prvého stranca, který ještě v momentě, keď jsem prostě na něho spúšťal, tak na té lopatke prostě se objevala v tom puškohlade obrovská díra, prostě keď jsme k tomu přišli, tak prostě na jedné straně jako 10 čísel díra, na druhé straně dalších 20, takže to samozřejmě jako... Lovil jako, s bazukou. No, prostě to jsou jako také. Takže to jsou prostě věci, které člověk jako potom nějakým způsobem zkoumá, ale protože samozřejmě jako všichni se na těba pozrají cez prsty, ty prostě jako si zničil ty plecka prostě, tak máš to na hovno kaliber a tak. A zrazu jako to bylo těž jako jeden z těch momentů tej králičí nory, který jsme vlastně vzpomínali, že tam zrazu člověk zjistí, že jako aj u toho střeliva, alebo respektive u těch kalibrov, že tam prostě jako neexistuje, že toto je kaliber, který prostě má takovýto terminální vlastnosti a tento má také, to prostě neplatí. Tam je to vždy o kombinaci prostě různých materiálů s různými prostě dalšími jako parametrami. Strašně do toho vstupují například dĺžky a hlavní rychlost stupania vývrtu a podobně, to prostě ovplyvňuje. Jo, je to věda. Extrémním způsobem prostě to správání těch střel a v konečném důsledku prostě to jsou také ty, to byly také ty drivery, které mě dostali do toho, jako fakt jako do těch drobných detailů a prostě a ty drivery, které já jsem si prostě musel vydobit, protože já jsem nemal tu cestu, já jsem naozaj prostě musel zkoumat ty fora prostě zahraničné, musel jsem zkoumat, které z těch for jsou jako dobré a ne overovat informace. A potom jsem si právě hovoril, jako, že bylo by fajn, keby ty lidi, kteří okolo mě žijí, prostě v tom prostředí nejsou jazykovo vybavení, tak jako mali podobný zdroj, tak jsem se snažil nějakým způsobem to prostě zprostředkovávat dělej. Takže ty jsi byl takový influencer. Já jsem mal relativně dobře rozvinutou aj spolupráci vlastně jako historicky s českou zbrojovkou nějakou, a nejen teda s českou zbrojovkou, tam bylo těch jako nějakých jako partnerů viac. Tam vlastně jako paradoxně začala moja cesta do Prague Armory, protože vlastně v té době já jsem začal brigádovat najskôr jako vlastně v jedné agentuře, která zabezpečovala marketingové služby na úrovni jako B2B. Tam jsem prostě jako velmi rýchlo snažil jako prostě dostat z nějakých těch entry-level pozicí do něčeho, co by dávalo smysl, kde jsem něco tvoril. Jsem tak jako osoba, která prostě něco potřebuje, prostě mať pod rukami něco, aby tam rástlo, aby tam byl nějaký v úvodzovkách produkt alebo služba, která se posouvá dopredu. A velmi rýchlo prostě jsem se prepracoval na úrovni, kde jsem jako zase byl schopný od skúsených lidí okolo mě vlastně nasávat informace týkající se marketingu hlavně v tom online světě. A to je zase jako marketing, on si poviete úplně něco jiné jako ty vedné obory, které člověk študuje, ale to si právě myslím, že v tom kontextu toho vzdělávání, jako pro mě bylo to nejdůležitější, bylo naučit se pracovat vlastně s těmi informacemi, overovat zdroje a tak dále. A to jsem prostě potom aplikoval vo všetkom, co jsem vlastně jako následně robil. A v tom marketingu jsem se relativně rýchlo posunul dopredu a venoval jsem se tomu prostě popri škole profesionálně a začal ma to relativně solidně živit a začal jsem to tak přirozeně ťahat vlastně do toho, co mě bavilo. To znamená vlastně jako zbraně, střelivo, outdoorové vybavení a tak dále. A tam jsem vlastně vyprofiloval několik jako partnerů, kterým jsem vlastně jako nějaké služby formou konzultací prostě poskytoval. Mezi nich vlastně jako patrila historicky vlastně česká zbrojovka. Tam já jsem jako tu českou zbrojovku úplně otvoreně mal velmi rád, protože prostě od malička jsem byl obklopený i zbraněmi prostě známe tě Plagátu, Brno Combo. Brno Combo. Nebo Express. A myslím si, že některý zaměstnanci české zbrojovky prostě ještě dnes mají traumu z té fotky, která byla na intranete vyvesená asi 2 roky, jako pozadě. Takže je to tak. Ale já jsem se tím jako netajal touto spoluprácou. Prostě to je jako věc, na kterou já jsem byl jako hrdý. Já si myslím, že ta česká zbrojovka vo všeobecnosti tak to nejde ani o tu českou zbrojovku, ale prostě jde o ty regionální firmy. Já si myslím, že my bychom mali ty firmy nějakým způsobem jako podporovat, protože je důležité, aby jsme si ten skill nechávali v tom regionu, aby jsme zabezpečili to, že ne všechno jako prostě budeme nakupovat zvonka a
ty výrobcovia, ktorí historicky proste tu majú nejakú tradíciu a schopnosti, tak aby vlastne sa nevytratili postupne, pretože vlastne sa stratí tá klientská základňa, ktorá je tam schopná utrácať peniaze. A samozrejme ešte verím tomu, že funguje ten princíp toho, že keď ja utratím proste peniaze, ktoré ostanú v regióne, tak niekto neskôr pravdepodobne ako sa vráti naspäť. Ano. Takže keď to proste pošlem niekam do Francúzska, proste tak limitujem alebo znižujem tú šancu, že sa to vráti ku mne. Keď to pošlem niekde do Ameriky alebo nebodaj do Ázie, tak proste tá šanca už je takmer nulová. Takže v podstate toľko k tomu, ako keby ten dôvod, prečo som si vlastne ako snažil ako s tými lokálnymi producentmi tohto vybavenia mať ako dobré vzťahy. A mne ešte napadlo, se vrátim trošku k tým tvým studiím, na filozofické fakulte. Asi se s tím moc nechlubil, že jako máš zálibu zbraně. No, ako... Jsi trošku odbočil, že? No, já se nechci úplně takhle ako, vracet, ale tak to jako já zohledem na to, že já jsem byl jako fakt jako aktivní na social media a prostě ty Instagramy a Facebooky moje byly relativně jako dobré viditelné a prostě už v té době naozaj všetci kolegovia, kteří prostě chceli, tak viděli, spolužiaci, teda sa volali kolegovia, ale teraz spolužiaci na škole, tak videli, čomu sa venujem. Takže to ako človek neutají jednoducho. A to sa bavíme o ktorom roku teď? Tak to ma zabiješ. Tak vysoká škola, seš ročník 91, tak to sa bavíme zhruba o roku 2010 až 2016, dáme tomu. Takže, takže ja som samozrejme ako... nikdy som to ako aktívne nevyťahoval, ale nikdy som to neskrýval, pretože to je zase ako ďalšia vec, ktorej sa asi dostaneme neskôr, ale ja som vždy veril v to, že tie zbrane ako také sú ako zbytočne demonizované a možno ako keby aj troška našim príčinením, ako tými držiteľmi zbrojných preukazov, pretože my málo kedy o tom práve ako rozprávame otvorene a potom vlastne ako vytvárame ten priestor na to, aby sa špekulovalo. Proste, aby ľudia, ktorí to povedomie nemali, zase šírili nejaké čiastočné dezinformácie. No to nie vždy je o tom, že nám niekto chce poškodiť, ale tým, že nie vždy sme úplne otvorená komunita, tak toto proste je taká vec, že... A tak zase nechceš chodiť a dávať to na odiv a říkať všude. Ako... Tak to nemusíš nevyhnutne. Ja mám rád zbranie. Na druhou stranu, ako zas, keď sa ťa niekto na to opýta, tak by si sa nemal podľa mňa ako aktívne vykrúcať. A... No určite ne. To samozrejme. To zase ako si myslím, že naopak... Keď proste ako to niekde ten človek ako postrehne, tak samozrejme by si mal aktívne k tomu nejakým spôsobom sa postaviť a urobiť všetko preto, aby si ten svet zbraní čo najlepšie vysvetlil a hlavne tie princípy fungovania. Přesně tak, to bych si můžu doplnit, tak to si myslím a domnívám se, že to je takovou nějakou nepsanou povinností každého držitele zbrojního průkazu, ať už je to u nás nebo na Slovensku, nebo kdekoliv jinde, aby nějakým způsobem edukovaně vysvětlil vlastně, proč to máme, proč to děláme, jo, že to nemusí být takové to muskulativní, prostě, protože můžu. Jo, takové ty prostě, jo, tady ty, jako nám se to taky líbí samozřejmě, ale myslím si, že jo, pokud se tomu člověku, který není zasvěcen, dostane adekvátního vysvětlení od vzdělaného člověka, od aktivního člověka v oboru, jo, a dostane tam to, co by měl jako by měl dostat slyšet, nebo to, co by měl přijmout, tak je to velmi důležité a slouží to celé komunitě. Potkáváme různé druhy lidí, jo, někteří neměli tu čest se potkat se zbraněmi, někteří z toho mají strach, někteří je mají demonizované, jak už si sám naznačil, a je takovým naším jako nějakým posláním, aby jsme se pokusili v co možná nejlepším světle to předat. A hlavně jako v podstatě si myslím, že tam je důležité vysvětlovat ten systém, jako funguje, protože já si myslím, že ten systém v té České republice a Slovenské republice je velmi podobný a teda relativně dobře nastavený. Tam je důležité, aby prostě pochopili, že ten systém... ako aby tá verejnosť chápala, že ten systém tých previerok predtým, ako ten zbrojný preukaz človek získa, je naozaj relatívne rozsiahly a detailný. A takisto, že vlastne ako ten človek, ktorý ten zbrojak má, tak potom ako nemôže robiť úplne hocičo, pretože taká predstava, ako málo kto si uvedomuje, že v momente, keď ako niekto nafúka niekde nejaké jedno promile za volantom, tak proste ako automaticky stráca svoj zbrojak a skončíš. Tak ďalej. A to je proste jeden z mála prípadov, takže ono tých vecí,
které samozřejmě mám můžu diskvalifikovat z toho, aby som tu zbraň ďalej jako vlastnil, tak je mnoho. Ale napriek tomu, jako prostě v těch médiách a debatách a často prostě jako prevádají ty také názory o tom, jako jsou myslivci prostě, alebo držitelé zbrojných průkazů a všeobecně prostě jako nějaké jako ohrožující jako faktor společnosti, ano, a častokrát prostě nějaké jako spitiny, alebo jako by jsem to nazval prostě jako takým jako častočně vulgárním názvom. No tak samozřejmě historicky jsme si trošku jako by mohli za to sami, protože ono to tak prostě jako historicky někdy bylo, že tam ten alkohol byl součástí prostě té kultury, hlavně v té myslivosti a podobně. Dneska už prostě víme, ty, kteří se těch honů alebo prostě polovaček zúčastňujeme, tak se to strašně mení. Tam těch posledních jako já už jsem to v podstatě ani nezažil, že by som někde viděl prostě někde někoho prostě počas honu zo zbraně v ruce někde jako naliatého. To prostě ne, musím to podat, ne. Že už jako dneska takmer jako neverím tomu, že se to děje pravidelně, a pokud se to děje, tak je to naozaj jako škaredá výnimka, která prostě si zaslouží jako keby naozaj negativní pozornost. Takže já jsem chtěl jenom říct, že jak jste tady šířili tu osvětu, takže jsem si představil Lukáše jako svědka Jehovovýho, jak chodí od dveří ke dveřím, klepe. A dobrý den, měli byste čas povídat si o zbraních? Jste slyšeli o českých zbrojních průkazech? Nemáte chvilku? O zbraňovém Ježíši. Zazvoníš vedle. Jste slyšeli o zbraňovém Ježíši? Každý slyšel o zbraňovém Ježíši. Gun Jesus. Ano, Gun Jesus. Takže jsem měl tu čest teda, že jsme ho potkali, my jsme zjevení. My jsme velice dobří přátelé s Gun Jesusem. Musíme šířit jeho slovo Boží. Dobré slovo. Vy jste měl si mít podcast, ne? Jak se správně pamatám? Abo nějaký, já jsem nějaký si měl rozhovor. Zajímavá osobnost. Krátké interview. Jestli se s ním potkáme znovu, uděláme to trošku v rozsáhlejším rozsáhlejší formě. Tam by to asi kselo. Pravdou je, že on v nás tak nějak jako zažehl tady tohle. Zažehl právě tady ten plamínek toho podcastu. Naděje, mír a láska. Takže Ganji se znal, tady stojí za všetkým. Ano, on roznáší to slovo. Super. A my jsme to přijímuli a stali jsme se jeho rozvěsty. Jsme tam. Ale toto musíme asi otitulkovat potom, protože toto by si zasloužil potom asi prečítat, aby viděl, že kolko inspirace jste vnesli do života. Řekneme, ale jako pravdou je, že jsem si to uvědomil až teď. Já taky. Jak to říkáš. Ne. Ale fakt, my jsme se o tom s ním bavili, mezičase my jsme spolu dělali nějakou práci a mezičase prostě jsme se bavili, že měli jsme už tehdy ty myšlenky. A on to samozřejmě podpořil a nějakým způsobem jsme rozvíjeli tu diskuzi a jo, byl to jeden z těch motorů nebo z těch plamínků, který pak vyrostl v plamen a díky tomu tady sedíme. Jo, mazec. Zajímavé. Trochu historické okénko také do našich duší. Trošku melancholie. Přesně tak. A vrátíme se zpátky k Matušovi a jeho... Počkej, kde jsme skončili? Projekt Matthew's influencer, Hunting. Ano. Matthew's Hunting. Matthew's Hunting Experience. Webovka pořád existuje. Ano, existuje stále. www.matthewshuntingexperience.com. Nie, je to matthewshunting.com. Matthewshunting.com. A jsou tam vlastně jako na té domény jsou obě dvě varianty vlastně v slovenčině a v angličtině. S tím, že hovorím, jako já jsem to relativně dlouho už neaktualizoval, nebo nepridával nové články, byť jako je pravda, že mám asi 60 článků napísaných, vlastně jako připravených. Já jsem nějakou dobu prostě vždy, když jsem chcel o něčem napísat, tak jsem prostě namísto toho, aby jsem to hned odpublikoval, tak jsem si ty články ukladal, protože jsem si uvědomil, že by bylo fajn prostě jako když už by som se do toho v budoucnosti znova pustil, tak jsem chcel tomu dát trošku jakoby viac profesionálné éro, protože vlastně jako jsem se začal pohybovat vlastně mezi tými lepšími influencermi, no právě jako aj vďaka nějakým tým té práci, kterou jsem robil pro Českou zbrojku, kde jsem vlastně historicky identifikoval nějakých zaujímavých influencerů na té světové úrovni, který následně vlastně se potom ocitli na nějakých eventoch české zbrojky a podobně, tak tam... Karel Roden? Karel Roden úplně nebyl z těch, kterých jsem byl, ale chalani například jako Spolenar Tactical, Mac, Military Arms Channel, Lone Star Boards, to je vlastně borci, který loví vlastně prasata v Texase a další kopa vlastně jako... To jsou ti, co to střílí z vrtulníku, tady ta parta? Oni to střílají jako z úplně všetkého, ty to mají jako vysvětlené, vlastně borec, který to založil,
tyto kanály nebo spravuje, tak bývalý šerif federální, který vlastně se živí tím, že teraz jako eliminuje ty prasata vlastně v tom Texase, tam je ta situace taká, že oni to tam mají prostě jako úplně ujeté, žádných prostě jako predátorů přirozených, takže tam jako prostě, Austrálie. Tam je to tak je jako to fakt jako tam to likvidují jako vo velkom, takže ono to není úplně jako o myslivosti, nebo tak mnoho lidí to dává dokonce, ale tam je to prostě vysloveno na něčem jinom. No tam bych som podal, že to je dokonce ani jako eliminace a prostě jako redukce populace. Exterminátor. Nebo exterminátor, to je dobrý výraz slovenčiny, no. Takže tam byly vlastně nějaké ty moje jako ty moje začátky jakoby s tím zbraňovým priemyslom, outdoor vybavení, prostě športové vybavení, lovecké vybavení. A postupně jsem se vlastně dostal k viacerým a viacerým partnerům a jeden z těch partnerů vlastně byla firma, která prevádzkuje tuto strelnicu. Ono to trvalo jako několik rokov ten proces, protože já jsem se postupně prostě jako rozvíjal, zjistil nové informace. Moja špecialita jako keby byla troška radit lidem o tom, ako kľúčkovať medzi obmedzeniami v online světě, které vlastně v té době začínaly, hlavně v oblasti vlastně propagácie zbraní a streliva. A hlavně to, ako to nastavit tak, aby to prostě bylo dlouhodobo jako sustainable prostě systém a legálne hlavně, protože samozřejmě to obmedzení v oblasti vlastně, alebo obmedzení propagácie v oblasti zbraní a streliva je dané legislatívne. Problém je, že vlastně na európskej úrovni ta legislatíva sa líší od krajiny a navíc do toho ještě vstupují vlastně jako keby interné normy vlastně tých jednotlivých systémov, takže nastavit naozaj nějak jako ty onlineové kampaně prostě v tomto segmente je to, jako dneska by som bol už stratený, protože jsem z toho vypadal, jako keby je to minové pole. Já bych řekl, že se dá říct, že se dneska ta smyčka ještě víc utahuje. Já si myslím, že určitě jako ale tak, jako určitě tam jako jsou nějaké priestory, ale jich daleko menej v porovnání jako prostě jako zbraně padly tam, kde kedysi byly tabakové výrobky, prostě alkohol a dokonce si myslím, že dneska je to ještě dokonce prísnější, protože být jako my na Prague Armory v podstatě jsme nikdy nepromovali nějaký jako aktivní predaj zbraní, streliva a tak dále, ale už napřed prostě jako partnery toho, nebo prostě poskytovatele typu Google, nebo prostě YouTube, který prostě patří pod Google, tak nás sekají jako strašným způsobem. My jako v podstatě nejsme takmer nic schopni vlastně odpublikovat. Byť jako hovorím, jasně. Nikdy jsme aktivně nemali jsme nikdy nějaký e-shop, který by predával zbraně a strelivo. Ty naše služby jsou troška jinak orientované, ale k tomu se asi dostaneme, nebo to gro tých našich služeb. Ale prostě jako toto byla ta cesta. Já jsem vlastně do této firmy zase raz přišel původně jako externí marketingový konzultant. Tím mojím cílem bylo jako něco úplně jiné. Ale okolnosti asi prostě kseli, alebo respektive asi pán, jako člověk mění, pán Boh mění, tak prostě přišla příležitost vstupit do té firmy jako viac jako keby in-depth. Bylo to tak jako naozaj okamžité v zásadě jsem si povedal, OK, tak to je jako cool výzva, takže jsem začal vlastně pracovat jako správca strelnice ještě na jiné strelnici, který věz vlastně tým inštruktorů, který pracoval na těch našich projektech, které vlastně robíme. A prostě postupně se to pretváralo v to, že jsem se vlastně v té firmě prostě posouval vyšší a vyšší a dneska vlastně jsem na té firmě, alebo respektive jsem manažerom Prague Armory a zároveň jsem vlastně prokuristou firmy. Jasně. Já se ještě vrátím k tomu, co jsi říkal, že marketing zbraní a tak dále se posouvá někde k těm alkoholovým a tabákovým výrobkům. Dovedete si představit, že kdybyste si chtěli koupit cigarety, alkohol, že byste museli mít na to třeba průkaz? Já tady mám průkaz alkoholika. Prosím, prodejte mi. Tak ono to dneska tak v podstatě je, protože vlastně jako máš minimálně jako věkové omezení. To znamená, že dneska už máš ten občanský preukaz, kde to je prostě jako keby nějaká forma toho preukazu. Ale ten toho dosáhneš, jakoby neuděláš zkoušku, že jo? Dosáhneš pouze věkové hranice. Ako... Přece jenom u těch zbraní je to daleko větší omezení. Že na to máš játra. Nebo... No jasně, přesně. Podívejte, tady mám hodnoty z minulého měsíce, enzymy jsou v normál, můžete mi to prodat. No, jako samozřejmě toto je trošku jako jiný svět. Ono bohužel to prostě spadá jako keby do nějaké jedné kategorie, protože prostě... Jsou tam omezení. No. Já jsem jenom chtěl říct tu absurditu toho, je to tak. Jsou zbraně omezený a jak jsou tyto další věci omezený, že to není úplně na stejné úrovni. No a to je ten paradox, omezení v reklamě, ku kterému se asi dostaneme, nebo bychom se mohli dostat vlastně v kontextu těch debat, že to je podle mě to nejsmutnější na tom, že vlastně u věcí, jako je alkohol, prostě cigarety,
nebo dáme tomu jako doprava, tak jsme se naučili jako respektovat nějakou míru rizika a v podstatě nějaké nehody spojené vlastně s tímto a ty nehody daleko víc jako zbraní, jako násobky věc. To je jako, pravda. Tak tam jsme vlastně jako nějak jako prijali za svoje. U těch zbraní prostě ty nehody, keby jsme si to zobrali jako percentuálně porovnání buď per capita, alebo prostě, tak jsme naozaj na zlomku toho, čo prostě, alebo těch nějakých jako těch smutných příběhů spojených s tím, tak jako naozaj prostě kdekoliv se nacházíme v rámci civilizovaného světa, tak je to takmer jako non-existentné. Takže a to je také, taký zvláštní moment, že si vlastně uvědomujeme, že napriek tomu ty zbraně jsou často jako ponímané a častokrát jako interpretované jako to nejhorší z toho všetkého. A ono to tak úplně v té společnosti dneska nie je. Jsou to prostě věci, které daleko prostě viac jako poškodzují. A myslím si, že u těch zbraní paradoxně jako platí a poznám to jako z vlastné zkušenosti, že mali jsme kopu klientů, který vlastně jako prichádzali taky ty úplně totálně vyhorený prostě ľudia, kteří v těch zbraniach našli novou pasiu prostě, která jich jako keby prostě nabila a našli prostě jako nějakou záľubu, vášeň, prostě začali se věnovat športové střelbě, něco jako IPSIK prostě, někteří prostě nějaké samozřejmě ty long range, teda se jde prostě PRS a podobné. Takže to jsou prostě také věci, které jako ta zbraň asi jako každý jiný šport dokáže prostě vyvolat. Ale já si myslím, že to je super, že máme prostě zbraň jako mezi těmi športami, protože prostě někoho baví volejbal, někoho prostě baví futbal, někoho prostě basketbal, potřeba český košíková. A to už snad ani neříkáme. Staročeština. Ale samozřejmě prostě u těch zbraní prostě to je zase raz o něčem jiném. A v rámci těch zbraní to zase málo kdo si uvědomuje, ale to portfolio těch športů je široké. Prostě. Ano, je to obrovský košaté. Já jsem jenom chtěl doplnit, ty jak jsi mluvil o tom, že v dopravě ta nehoda prostě jeho zapřítění, že někdo pokrčí rameno. Akceptované řekne, riziko škoda, prostě. No. Je to fakt škoda, nikdo si to nepřál, prostě je to smutná událost. Ale ve zbraňové komunitě kdykoliv se stane nějaká nešťastná událost nebo nehoda nebo cokoliv s tím spojeného, tak to vlastně okamžitě otvírá otázky vlastně základního vůbec držení zbraní. Je to vlastně v pořádku držet zbraň dneska? Je to v pořádku, aby civilní běžný obyvatel měl tady tyto možnosti? A otvírá to ty základní vlastně existenční pro nás existenční otázky, zdali pak ano nebo ne a proč? Jo, to by prostě můžeš se omluvit, když si to. Pardon. To by dobře, děkuji. To je připomíná na jednu story, ale ta není publikovatelná. Ale to je to zdravím bráchu. on bude vědět. Dobrý, hele, tady tohle z toho tématu bych zanechal. Jo, to je jo. Možno jako samo o sebe. Ale ty jsi to začal, protože ty jsi byl na té filozofické fakultě. Ale má pravdu, Matuš měl absolutně pravdu, i ty máš pravdu, samozřejmě ty rizika každodenního života člověk nějakým způsobem vnímá a ty zbraně jsou prostě v jiný škatulce. Těch nehod nebo těch úmrtí, řekněme, nebo zranění, nebo fatálních jakoby, případů je minimum, versus množství zbraní, jakoby použití zbraní. Prostě ty statistiky hovoria jednoznačně, že ty zbraně prostě patří mezi to nejméně jako mezi ty nejmenší rizika, které v té společnosti jako dneska máme. Jako reálně máme tu v Čechách jako stovky tisíc, nižší stovky tisíc vlastně držitelů zbrojních průkazů, myslím, že se to pojde okolo 300 tisíc. Právě. To si zobereme, keď každý prostě bude mít těch zbraní, dáme tomu v průměru dáme tomu dvě zbraně, tak je to myslím, minimálně. Myslím, že máme kolem milionu zbraní v České republice? Registrovaných zbraní. Tak to vypadá, teda tím pádem vychází, dajme tomu na tři zbraně na hlavu. To znamená, že prostě jako na jedného z 10 lidí tu v Čechách vlastně připadá jedna zbraň. Ale přitom prostě jako ty případy, keď dochází buď jako k nehodám, alebo nebude teda naozaj úmyselným násilným trestným činom prostě so zbraňou a hlavně tými legálně držanými zbraně, tak jsou prostě za ty posledné roky jednotky případů. Takže já samozřejmě jako nechcem zlehčovat ani jeden z těch případů, protože samozřejmě za mnohými z nich se skrývají jako naozaj jako obrovské tragédie. Ale na druhou stranu prostě toto je ta věc, která jako potom jako v tom kontextu nezaznívá, že v těch běžných jako jiných běžných životních situacích prostě běžně zomírají jako tisícky až desítky tisíc lidí ročně.
A to jsme se naučili nějakým způsobem akceptovat. Ale toto tu prostě z nějakého důvodu, a hlavně v tom evropském priestore, kdy dojde k nehodě prostě, abo k nějakému prostě nebude teda úmrtí následkom nezodpovědného správání, abo nebude teda jako naozaj nějakého zkratu, tak se to nějakým způsobem prostě daleko víc jako řeší. Samozřejmě chápem. U těch zbraní prostě je to dané možno tím, že právě to, co jsme tu už načali, že pro většinu populace ten kontext těch zbraní je s takou nějakou šedou oponou prostě obrovskou a nie každý vlastně jako vidí za ňu a právě to si myslím, že je jako velmi důležité, na to by som rád apeloval jako držiče zbrojného preukazu, aby jsme vlastně jako právě kvůli tomu ty dvere jako otvárali a vysvětlovali lidem, kteří ten zbroják nemají, ako to vlastně reálně funguje, aby potom nefungovaly ty dohady a neexistoval vlastně prostor pro to podhubě těch pseudoinformací nebo čiastkových informací, tak, které a potom... Teď se nám, já se omlouvám, Kajo, zapamatuju si tu linku, prosím tebe. Teď se nám otvírá nové téma, na které bychom mohli diskutovat hodiny, a to je, jak vlastně veřejnost, široká veřejnost nezasvěcená vnímá vlastně ten zbraňový svět. A to je bohužel většinou z médií v tom úplně nejšílenějším pojetí stylu Rambo prostě a stylu akčních stříleček, akčních filmů. Tam to přijde všem v pořádku, že vidí prostě ve filmu smrt několika seti lidí a je to úplně v pohodě, je to vlastně zábava. Jo. Další věc je herní průmysl. Jo, kolik vlastně toho se podvědomě dostane do hlav mladých lidí, jo, často postupně závislých na těch hrách a kolik vlastně toho násilí se jim nějakým způsobem někam dostane a vlastně je to, jo, neříkám, že to z nich činí nějaké psychopaty, to v žádném případě, jo, ale třeba jim to jako posouvá ty hranice a přijde jim to prostě naprosto normální, jo, no a potom to vidí zase ten zbytek společnosti, no a je to spojeno s tím, že prostě ano, je tam výbuch, je tam velká rana, je tam většinou to dokáže jako udělat velkou škodu, jo, ale potom to vlastně všichni vidí, že to je vlastně vyrobeno k tomu, aby to ničilo věci, aby to ubližovalo, aby to zabíjelo a není to dobré. Bohužel tam chybí ta strana B, kdy tam vždycky musí být nějaký aspekt, který to ovládá. Jo, tady tohle nikdy neseskočí z té police a nepůjde někomu nástroj jako každý jiný. Prostě, no, to jsem chtěl říct, že si máš pravdu, zbraně nástroj jako každý jiný, ale myslím si, že ten největší problém v tom vnímání je, že ty lidi s tím nemají osobní zkušenost. Když vidíme někoho, opilec jede v autě a najde do zastávky, kde stojí lidi. Nikdo se neptá, jestli máme zakázat alkohol. Nikdo se neptá, jestli máme zakázat auta. Jo? Máme zakázané ježdění v opilosti, to nám stačí. A tuhle debatu už nikdo neotvírá, protože všichni mají zkušenost jak s alkoholem, tak s autama. Tak, a každý tak, si dá rád to pivko a každý si užije, že si může někam zajet, takže si může svést. Lidi neznají zbraně, nemají k ním přístup, je to věc, která z jejich života absolutně netýká, takže nemají problém s tím představit si, hele, já to nemám, proč by to měl on mít? Můžeme to zakázat. No je to tak a to se v podstatě asi tak trošku jako keby okulkou dostáváme k nám jako Prague Armory. Výborně, perfektně, krásně si to propojil, jdeme do toho. A je to jako reálně most, protože... Matuš je profík. Protože vlastně to jsem vám vlastně chcel na začátku aj vysvětlit, čo je Prague Armory a či to hlavnou myšlenkou Prague Armory. My teda jsme strelnice jako každá jiná, to znamená, že pokud máte zbrojný preukaz, přijďte k nám, vlastně ukážete tam prvýkrát zbrojný preukaz, my vás zanesíme do nášho systému, tak můžete přijít normálně, prostě jako klasický. Dostaneme skrinku? Zbrojáku. Skrinku nie, ale, ale samozřejmě prostě nějaké rozumné zázemí. Pokud by si potřeboval něco odložit na dobu tvojej návštěvy, tak se, nebo... dokonce aj sprchu máme k dispozici pro nějaké jako zúfalé případy, ale jako, ale pozorám, že dneska se ti celkom jako darilo, takže je to také zlé. Každopádně, co se týká teda nás, tak my jsme se v podstatě jako od začátku zameriavali na to, aby jsme pracovali hlavně s tou nestraleckou verejnosťou. My jsme to nikdy jako netajili. Prostě ta naša cílová skupina, s kterou jako sa primárně jako zaoberáme, tak jsou lidé, kteří v životě zbraně v ruce nedržali, alebo prostě držali v nějaké obmedzené podobě. Může to být samozřejmě také to prvé, čo nás jako v Prahe napadá, turisti zahraniční, prostě různí návštěvníci, kteří sem přicházejí, či už jako prostě rodiny, rozlučky so svobodou, prostě dokonce zahraničné team buildingy a podobně. Z krajín, kde vlastně ta legislativa zbraňová je tak restriktivní, že se k tomu nemůžu dostat tam, tak většinou prostě jako potom součástí, nebo velká část jako těch výletů je potom právě prepojená i s takovýmito aktivitami. Samozřejmě nie
nielen ako so zbraňami, ale mnoho z nich ako ide niekde na nejaké motokáry a tak ďalej. Mm-hmm. Ale proste tie zbrane u nás vďaka tej legislatíve sú jedna z tých možností. A v podstate ten zvyšok sú samozrejme nejaký ako lokály, alebo lokálni buď turisti, to znamená regionálni turisti z Česka, Slovenska, alebo proste tí, ktorí sa dlhodobo zdržiavajú tu v Čechách. A s tými zbraniami majú naozaj nulové alebo proste žiadne, takmer nulové skúsenosti. Mm-hmm. A ten náš hlavný produkt, ak by sme ho tak mohli nazvať, je tzv. Strelecký balíček. Ten strelecký balíček je vlastne taká nejaká entita, ktorá umožňuje človeku s nulovými skúsenostiami, nulovými vedomostiami o zbraniach sa v bezpečnom prostredí zoznámiť vlastne s celou tú problematikou. To znamená, že my vlastne uvedieme toho človeka do sveta zbraní a streliva, tak aby to pre toho človeka bolo zrozumiteľné, príjemné, bezpečné a ideálne zábavné. Všetky tieto štyri veci. Ten priebeh vlastne ako tých streleckých balíčkov, mnohí z vás ako asi už budú mať nejakú skúsenosť, u nás to vlastne prebieha, takže si musíte urobiť rezerváciu dopredu, pretože proste ten náš rozvrh je relatívne nabitý a vždy proste potrebuje mať dostatok inštruktorov, nedá sa to proste robiť ako keby ad hoc, že niekto sa ako vpáli a vždy bude mať voľného inštruktora, to proste ako u nás nefunguje. Je vždy lepšie proste dopredu buď zavolať, napísať, proste urobiť tú rezerváciu. A v podstate dopredu dostane informácie o tom, že samozrejme nie je možné vlastne ako prísť a strieľať pod vplyvom drog, alkohol a tak ďalej. Samozrejme, keď máme podozrenie, že niekto proste pod vplyvom je, tak ako prevádzame testy. Z nejaké rozlučky príde. To samozrejme je časť tých klientov, ktorí proste prichádzajú, ale proste u nás to funguje tak, že ako náhle buď ako vodič, ktorý ho privedie, nás ako upozorní, alebo proste vidíme, že tam je nejaké podozrenie, alebo že ten človek sa sám o sebe správa nejak ako, tak či už ako drug wipe testy, alebo proste breathalyzery, tak proste ako automaticky ideme proste do toho, aby sme prípadne ako ľudí, ktorí by boli proste pod vplyvom ako vylúčili. Samozrejme, takisto vylúčime nielen človeka, ktorý je pod vplyvom, ale proste človeka, ktorý nie je schopný akceptovať nejaké základné bezpečnostné pravidlá. Pretože u nás ako razíme cestu, že síce proste áno, vy nám platíte za nejakú službu, proste, ktorá by mala byť ako jej súčasťou by mala byť zábava, ale proste stále sa pohybujeme vo svete zbraní a streliva a tam proste ako absolútnym bezpečnostným meritkom pre nás alebo proste takým tým ultimátom je, že my naozaj proste sa zameriame primárne na tú bezpečnosť. A dovolím si tvrdiť, že za tie naozaj ako desiatky tisíc klientov, s ktorými sme pracovali, my sme v podstate ako nemali žiadne strelné zranenie ani inštruktora, ani klienta. Takže ani žiadne ako keby zo zbraňou ako spojené zranenie, že zmysel nejaký odraz alebo niečo podobné, pretože to naozaj ako maximálne kouslej palec v záveru nebo toto ani nie, práve pretože my vlastne nenechávame ľudí na začiatku manipulovať so zbraňami. To všetko vlastne robia naši inštruktori. To, čo máme ako také zranenia, ktoré sú spojené so zbraňou, tak samozrejme proste pokiaľ niekto napríklad pri streľbe z nejakej ostreľovacej pušky typu ja neviem Dragunov SVDčko proste alebo nejaká iná, proste posunie tú hlavu medzi tými výstrelmi bližšie ku tej optike, tak tá optika ho dokáže proste troška strestať. Ale to sú asi tak tie najvážnejšie proste zranenia, ktoré sme mali. Potom samozrejme, keď sa vám tu niekto proste zakopne, no tak si proste rozbije držku, ale to ako nie je úplne spojené. Sa to stane na stranici, ale nie je to strelné zranenie. Jasne. Takže takéto veci proste u nás proste nie sú. My sme jednoducho tak zameraní na tú bezpečnosť, ako ja si teda zakopem samozrejme, pretože ono to nie je o tom, že by sa to nemohlo stať, samozrejme proste ako nešťastné okolnosti, ako tie súhry ako môžu nastať, ale my robíme naozaj všetko preto, aby proste k tomu nedochádzalo. A tá ďalšia vec, ktorá proste je súčasťou tých našich balíčkov, a tu by som teraz vypichol v kontexte s tým, čo sme, je to informovanie. My sa snažíme tomu človeku poskytnúť naozaj rozsiahly bezpečnostný briefing, kde mu dávame tie základné informácie, aby vlastne vedel, do čoho ide, čo ho čaká, ako to bude vypadať. Pretože pre mnohých ľudí, a to proste ako apelujem na každého z vás strelcov, proste, keď dávate do ruky niekomu prvýkrát zbraň, tak máte v rukách obrovskú zodpovednosť. Pretože proste ja sa pamätám pre mňa, keď som mal prvýkrát v rukách nejakú ako reálnu guľovnicu loveckú, alebo brokovnicu, tak som bol proste rozklepaný. Byť som sa proste už tedy okolo zbraní pohyboval roky, pretože proste je to niečo. A teraz si zoberte človeka, ktorý sa v živote nepohyboval v tom svete proste zbraní a streliva a vy mu proste do ruky vrazíte ten revolver proste v kalibri 357 Magnum alebo proste 44 ešte. Tak sa to mačka, tam sa to míří a ďalej. Tak. A proste
mnohí z tých ľudí sú extrémne nervózni už len kvôli tomu, že vlastne majú v rukách tú zbraň, ktorá je proste pre nich ako presne tak, ako si to vykresloval. Každý si predstaví, že proste pošom ranu z revolveru a padne proste 28 ľudí niekde v rade. To tak proste ako je. Pretože tie filmy to tak vykresľujú. Tí médiá to tak vykresľujú. A teraz zrazu proste ako ten človek to má v rukách a čo? Takže našou úlohou proste ako inštruktora je naozaj zabezpečiť, aby ten človek veľmi dobre vedel, do čoho ide, aby sme vlastne odbúrali jeho otázniky pred každým tým, pred každou tou zbraňou. To znamená, my vlastne ako veľmi detailne mu vysvetlujeme, ako má tú zbraň uchopiť. Preto tú zbraň my nabíjame, aby sme vlastne na začiatku vlastne zamedzili nejaké, ako, nejakým zraneniam práve. Pretože dobre vieš, keď nabíjaš, ja neviem, proste Golka, Čezetu, proste Valtra, ľubovolnú 1911, proste chytíš si to bobo, cvakneš si proste záverom, alebo proste štipneš si záverom proste o pravú ruku, alebo nebodaj proste niekde necháš si niekde prst alebo niečo podobné. Už to vie byť ako znervozňujúci faktor a potom to ďalšie už si potom ako vôbec neužiješ, pretože toto teda rozhodilo. A samozrejme v momente, keď tých otáznikov je 20 a ty vlastne nevieš, čo ťa čaká zmysel spätného nárazu, hulku proste. Napríklad, čo by som ako absolútne nedoporučoval nikomu, proste nedávajte ľuďom strieľať zbrane bez chráničov sluchu a zraku. Jasne. Že proste ako v momente, keď ten človek nemá tú skúsenosť, nevie, čo ho čaká, proste pošle tam nejakú jednu ranu bez devítky, tak ako neexistuje horšia kombinácia, ako keď mu začne zvoniť v ušiach a dostane nábojnicu do oka, pretože proste on ešte tú zbraň nevie držať. Takže inherentne vlastne tým, že je ten úchop voľný, tak tá zbraň ide dozadu, tak to hádže proste, ona tá zbraň sa ešte ten, má tendenciu otočiť, takže to krásne hodí presne do tváre. A to sú proste ako zážitky, ktoré vytvárajú frustráciu v tom človeku. Jasne. A vytvárajú veľký predpoklad k tomu, že vlastne potom spätne, keď to bude hodnotiť, tak to nebude hodnotiť ako dobrú, dobrú skúsenosť. Takže je to ako, za mňa je to ako v tej autoškole. Vy proste predtým, ako idete do premávky v autoškole, tak absolvujete ako XY proste nejaký ako hodín alebo cvičení, kde sa vlastne zoznamujete s tým autom. Vo väčšine prípadov samozrejme. Tuto u nás úplne nie je na hodiny, ale je to o tom, že my máme naozaj ako ten balíček alebo respektive tú manipuláciu zo zbraňou osekanú do takej podoby, aby sme to do toho trvania toho balíčka, čo zvyčajne je do cca tých 90 minút až 120 minút, proste ako dokázali dostať. A to je proste za mňa ako veľmi dôležitá vec, ktorá pomáha práve ľuďom, ktorí vlastne tú skúsenosť so zbraňou nemajú, ako nejak, ako si to okúsiť, ale okúsiť si to tak, že z toho majú vlastne ako pozitívnu skúsenosť. A je veľmi dôležité ako vyvarovať sa v týchto momentoch, keď pracujete ako inštruktor všetkým tým mačo narážkam proste. A, pretože všetkým zase raz, ja by som každému proste ako zbrojákovému alebo držiteľu zbrojáku doporučil, aby si predstavil, ako by sa cítil, keby sme ho posadili niekdy do lietadla proste vedľa pilota a ten pilot by mu dal do ruky proste a teraz tým zlietni, tak proste každý by bol posratý alebo teraz tým pristan proste. Pardon za výraz teda. A tu si myslím, že vlastne to je to zaujímavé na tom, čo robíme. Byť ako otvorené, my sme sa o tom dneska troška rozprávali. V mnohých prípadoch, ako keď sa pozerám na tie diskusie, tak niektorí tí držitelia zbrojných preukazov nás označujú ako doslova do písmena za cirkusantov, pretože my nerobíme tú taktiku proste a tak ďalej, ale asi v pohode, ja som s tým úplne ako stotožený, pretože ja si myslím, že nie každý je tu na to, aby proste robil nejaký taktický výcvik. My sa snažíme robiť to, čo vieme dobre a snažíme sa ako keby proste rozširovať to povedomie o zbraniach a strelive medzi širokú verejnosť a vytvárať bezpečný priestor, kde tí ľudia môžu prísť. To vlastne aj ten priestor, keď sa okolo nás poriete, tak nevypadá úplne ako bežná priemerná strelnica. My sa snažíme ako keby vytrhnúť troška z tej takého toho stereotypu tých šedivých, zatuchnutých priestorov, proste zadimených a podobne. Pretože naša predstava je taká, že ten priestor, ktorý tu okolo seba máme, má byť dostatočne príjemný na to, aby keď sem prídem vlastne s nejakou svojou partnerkou, kamarátom, business partnerom, aby ten business partner mal pocit, že vlastne je niekde, kde je to prostredie príjemné a kde by sa rád vrátil. Takže to sú také tie veci, ktoré ako vytvárajú veľmi komplexný produkt ako, alebo službu, ktorú sa snažíme vlastne. Ja bych ešte rád doplnil tú bezpečnosť. Ja tady mám přímo seznam otázek. Skvěle, hned ti dám prostor, kamaráde. Ja bych ešte rád doplnil tú bezpečnosť. Ja vím, že si navázal na to velice komplexným popisem, co tady děláte, což je skvělé, ale já osobně nerozumím tomu, když si nikdo nevezme brýle na oči.
Jo, sluchátka si vezme každý, samozřejmě. Tam se potom můžeme bavit, když někdo testuje tlumič. Velice populární záležitost v těchto dnech, jo, tak jasně, tam si můžeme hrát. Dáš si subsonickou navážku, vyzkoušíš si tlumič. Jo, dá se to vydržet bez sluchátek, paráda, super. Ale že se někdo nevezme brýle, tomu já opřímně fakt nerozumím. A rád bych jako udělal nějakou osvětu, že někdo řekne, no, nestřelíme na železa, je to v pohodě. Tam je tolik věcí, co se může stát, a vygooglete si, jak těžké je udělat operaci oka. Nebo jak těžký je to vlastně, jak složitý je to mechanismus a jak vlastně je to komplexní orgán a jak jste v prdeli, když to tam koupíte. A to může být kapka oleje, to může být takový ten otřep z nábojnice, prostě taková čokolek, ta šponka z nábojnice. Zbytky nespáleného střelného prachu prostě sokoliv. A tak dále. Toto všechno. Nechceš nic v oku, prostě to tam nechceš mít. Snad krom špony jsem měl v oku už všechno. A teda, čo sa týka tých brýlí, ja teda nebudem klamať, samozrejme sa mi stalo, že som si tie brýle zabudol, pretože ako inštruktor som odstal naozaj v podstate na tom streleckom stave ako hodiny a hodiny, stovky a stovky hodín proste. Mm-hmm. To tak ako reálne je. Ale vždy som sa cítil v tom momente, keď som si uvedomil, že tie brýle nemám veľmi nekomfortne, pretože práve byť my tie zbrane máme tu v technickom poriadku, ale proste z času na čas jednoducho dojde k nejakým ako freak accidents. Videl som proste slabé rány, ktoré proste ako skončili s tým, že sa rozletela zbraň a tak. Áno, zase raz, v 90% prípadoch to končí v pohode, potom ďalších 5% prípadov je tam nejaké ľahké, akože nejaké zranenie a potom proste je nejaké 1%, ktoré tam proste ako ostáva a tam môžu byť nejaké väčšie problémy, ale to samozrejme sa stáva, to samozrejme nie je ospravedlnenie na to. To nestojí za to proste riskovať. A ešte raz by som sa vrátil k tomu, že u tých prvostrelcov je extrémne dôležité, aby ten človek sa cítil proste bezpečne. Ten človek naozaj v podstate aby mal dobrý zážitok z tej strelby, aby to pre neho nebola frustrujúca, tak. Proste zážitok, ktorý ho môže odradiť do toho, aby vlastne tie zbrane sa snažil ďalej pochopiť, alebo proste dokonca sa môžu stať ako vďaka tej prvej skúsenosti ako hobby toho človeka, tak proste ako naozaj musí mať nejaké to základné vybavenie a hlavne teda ako k tomu vybaveniu a nejaké tie informácie, aby vedel, čo ho čaká. Já naprosto chápu, jak je to pro vás důležité, jednoduše, protože ten člověk vám vkládá svoji důvěru vlastně v tu svoji bezpečnost s tím, že k vám přijde a očekává od vás určitý servis a samozřejmě to, že se může schovat takzvaně za ty sluchátka a schovat za ty brýle a schovat za ty schopnosti instruktora. To já bych se troška poupravil, aby se oni v tomto troška oponoval, protože ty lidé tím, že mají nulové zkušenosti právě, tak nevědí, co mají čekat. Tam je práve dôležité ešte to rozprávanie toho príbehu okolo toho za mňa. A naozaj proste my sme dosť času strávili vývojom nejakého vlastného bezpečnostného briefingu, kde sme sa snažili v podstate ako dosiahnuť nejaký optimálny pomer medzi informáciami, ktoré odznejú a v podstate ako keby nejakú obširnosť toho textu. Pretože pre mňa nie je problém rozprávať dlho, ísť do hĺbky, to asi vidíte. Prepáčte, ospravedlňujem sa. My to máme rádi. Proste u tohto si myslím, že je naozaj, my sme ako veľa času proste strávili tou optimalizáciou toho briefingu, aby sme sa dostali do toho nejakého zlatého okna pozornosti, aby sme vlastne to gro tých informácií boli schopní tomu človeku vlastne poskytnúť v prvých, dajme tomu, 4 minútach toho briefingu. Potom tam na to dali nejaké proste ako menej dôležité informácie do ďalších, dajme tomu 4 a potom mal nejaký ako close-up ako v ďalších 4 minút. Takže ako my sa snažíme... Vrchol pozornosti vlastne už prebehol. Už prebehol a tam sú už len také ako vlastne ako najstuhé veci, ktoré proste keby sa teda ten človek si nezapamätal, tak vlastne ako... Ale hovorím, to je taká ako naša vec, ktorú my naozaj na základe ako dohoročných skúseností a nie len mojich skúseností. Ja teda musím povedať, že ten biznis, ktorý tu dneska máme, tak je proste postavený na skúsenostiach ako desiatok veľmi talentovaných ľudí, ktorí proste ako pomohli tú firmu dostať tam, kde sa nachádza. To bolo by nefér rozprávať proste len ako keby to mal byť moja to tak ako nie. Ja som do tej firmy vlastne ako plus minus prišiel do hotovej. Áno, robil som tu nejaké optimalizácie a tak ďalej, ale proste poladil som nejaké veci, ale veľa z tohto už ako bolo vytvorené. Ja som do toho proste ako tak nejako vúpol a začal som tomu dávať ako keby pridávať niečo zo svojho, ale veľa z toho naozaj už bolo hotové a proste ako tá práca bola odvedená naozaj na základe kumulovaných desiatok rokov skúseností jednotlivých inštruktorov proste, ktorí s tou firmou spolupracovali dlhodobo. A to je fakt ako proste vidieť na tom, že to nie je naozaj len
prostě dovolím si tvrdit, že toto by nebylo možné vlastně jako vyprodukovat jako jedné osobe, že toto je prostě ta komplexná služba a tak veľa jako keby temných zákutí, že jednoducho naozaj potrebujete tým skvelých ľudí na to, aby sa vlastne ten produkt jako vyladil do této podoby. Jeden člověk by to jednoduše prostě nezvládl. To určitě ne. Jo. Tak já... Pojď do toho, Karle. modrý papír. Začínám se bát. No. Chtěl jsem se zeptat. Říká, že tady poskytujete převážně služby lidem, kteří nemají zkušenosti se střelnými zbraněmi. Pokud tady máme nějakou střeleckou komunitu v Praze, můžou k vám přijít normálně si zastřílet? Jasně, to jsem hovoril na začátku. Úplně v pohodě. To znamená prostě, ta prvá návštěva ideálně je na základě telefonického nebo mailového. Takže mám zbroják, mám svou zbraň, chci si přijít prostě zastřílet. Ano, urobíme prostě po telefonu nebo po maile nějakou prvou rezervaci. Počas té prvé rezervace my si overíme, že ten člověk je naozaj držitelem zbrojného preukazu. Na základě toho zavedeme do nášho systému a pokud ten člověk o to stojí, tak získá přístup do online rezervačního systému, který mu umožňuje potom robiť vlastně online rezervace. Takže to už potom vlastně... Customer friendly. My samozřejmě jako teraz ještě pracujeme na nějaké nové vylepšené variantě bookingového systému, protože ten systém, který jsme alebo který aktuálně používáme, má svoje omezení, protože původně určený pro fitness centra, to úplně nie je jako náš případ. Takže budeme to ještě zlepšovat určitě, nie je to úplně top, ale každopádně prostě můžete si úplně v pohodě z pohodle a telefonu prostě kdekoliv na cestách urobiť rezervaci na volné vlastně kapacity té střelnice. Samozřejmě prostě takisto, pokud jste firma, která má zbrojnou licenciu, ak chcete robiť nejakú proste aktivitu, či už formu proste prednášky, prezentácie, obchodného stretnutia a tak ďalej, tak takisto takéto služby vlastne ako poskytujeme. Takisto proste zase raz sa dostávame do toho segmentu bezbrojného preukazu, takže ak chcete robiť nejaký team building, nejakú netradičnú aktivitu, zase raz prezentáciu svojich produktov spojenú s nejakou ako tak to všetko vlastne ako sú práve tie vhodné ako keby skupiny, že vlastne ku nám môžete prísť a vlastně spojit střelbu s takmer čímkoľvek. Jako velká devíza nás jako Prákarmor je to, že my tu máme nielen jako super jako střelecké zázemí, ale máme tu jako naozaj kupu priestorov, které jsou využitelné právě na ty vedlejší aktivity. Máme tu vlastně velkou briefingovou místnost, velké recepci priestrané prostě, takže data projektory samozřejmě, ozvučení, zázemí pre catering a tak dále. To znamená, že vlastně naozaj dokážeme robiť takmer čokoľvek. Pak bych se chtěl zeptat, když tady se ti protočí tolik lidí, říkáš, i desítky tisíc, už to bude asi za ty roky, nebo tisíce lidí? No ono to budu v podstatě jako, já to nechcem velmi jako prostě jako prehánět, protože ale ono jsou to reálně stovky tisíc lidí za ty roky. Protože my vlastně jako máme nejen jako náš projekt Prague Armory, ale spolupracujeme s nějakými zahraničními agenturami, které se prostě ty, které za ty roky se vlastně jako už reálně jedná o stovky tisíc jako případů, kde... A dokázal bys, protože to tady máš na očích, setkáváš se, dokázal bys vypíchnout třeba tři nějaké archetypy, jakoby charaktery, které se ti tady opakujou, nějaký chlap, který je prostě egoista, jo, nenechá si poradit, zas naopak. Tak jako to si trafil klidně z pohovajíčka, jako tak je to jeden z těch jako archetypů, které nejčastější vidíme, tak jsou jako u partnerů, je právě ten macho prostě partner, který prostě, když přijde partner so svou partnerkou na střelecký balíček, u nás teda důležité, co chcem povedať, my to máme vlastně vždy jako privátnu aktivitu, to znamená, že vlastně, když si urobíte rezerváci jako dvě osoby, tak my vás nikdy nezúčíme do skupiny s někým dalším. Vždy máte svojho inštruktora, svoj strelecký stav, svoje zbraně. Červené světla, disko koule. Ako teoreticky můžeme přidat aj to, ale zatím také požadavky nemáme. Pomalá hudba. Vem si ten revolver. Ale skôr se jedná o to, že vlastně se snažíme eliminovat to, aby jsme vlastně vnášali do těch skupin, které si vlastně jako tu rezerváci urobí a nějaké další elementy, které by jich rušili. Že úplně otvoreně si nevím představit, že by jsme se nám stala situace, že máme na jedné straně já nevím, teraz povím rodinu s dvoma dětmi, čo je prostě běžná situace pro nás, vedle toho manželský pár prostě, alebo nějaký partnerský pár těsně po svatbě a do toho prostě partička z Velké Británie na rozloučku za svobodu. To jsou prostě úplně odlišné světy, které my nechceme, my nikdy nevíme, čo to prostě bude za skupinu. My jako nejsme schopni jako mať presné informace o tom, že čo je ten... Takže my no a vieme, co ten mačo? No a to jsem ti chcel prostě povedať, že
u tých chalanov, a to je taká ako veľmi zaujímavá vec, tam sa nám často stáva práve to, že tá baba vlastne toho chalana v tej našej streleckej súťaži, ktorá je súčasťou vlastne každého toho balíčka, vlastne často vyklepe. Pretože, pretože taková je naša skúsenosť. Je to tak, že vlastne tá ten chlap častokrát sa snaží dokázať, že on už to vie vlastne, on už to v tých všetkých, no proste ako vo všetkých tých hollywoodských filmoch, v horšom prípade bollywoodských filmoch proste, v všetkých tých hrách už vlastne ako všetko videl a všetko vie, ako GTAčko, funguje. GTAčko, Call of Duty, tam je všechno. Áno, takže proste vidieť. Presne vieme, ako to funguje a tým pádom vlastne ten človek ako k tomu pristupuje s ďaleko menším rešpektom práve ako ten partner, väčšinou tá dáma, a tá dáma potom práve ako dokáže ako vyprodukovať, ale ako násobne lepšie výsledky. Jo. Takže to je tak ako ten prvý archetyp, to je vlastne macho partner, ktorý ako prostě to potrebuje ukázať a dostane prostě ako to sú ale strašné prostě potom ako je to smutné, že? No, ako takto ono. Ono to je samozrejme, my okolo toho musíme našlapovať citlivo, pretože jo. Ono tá úloha taky. toho inštruktora. Máte pro ně tady nějaký označení? Tak ako, máme tady dalšího, jaže nějakou místnost pro ně. Room of shame, hej. Jestli jako půjde položit tu hlavu na stěnu. Máme tady dalšího Stormtroopera. No, ono to je také jako, samozřejmě tam velmi závisí na tej osobe, tej, my samozřejmě pri tomto musíme velmi pracovat s tým, ako sa ten člověk javí. Tam je velmi důležitá, ono se smělo do té psychologii, ale u tej práce dobrého inštruktora, hlavně toho briefera na začátku, tak je naozaj velmi důležitá ta psychologia, protože prostě vy musíte odhadnout tu skupinu, s kterou pracujete. A podľa toho nastaviť nejaké to tempo proste tej celého. A to je proste ako taký kumš, ktorý si myslím, že je jeden z tých najväčších a dokáže vám vlastne ako vyeliminovať 95% problémov, ktoré budete mať subsekventne na tom streleckom stave. Mm-hmm. Že samozrejme nemá zmysel ako zbytočne z pohľadu autority skákať proste po nejakej rodinke s dvoma deťmi, kde proste všetci vás žerú, pretože proste len kvôli tomu, že máte na sebe handry, ako mám ja. Proste pre mnohých, ako ja nehovorím, že som nejaký taktiku, ale proste už len kvôli tomu, že mám nejakú helikon mikinu proste na sebe. Hlavne máš fousy. Range officer je tam napsaný. To je tam range officer, samozrejme. Fousy dělají polovinu práce. Ešte teda prakticky, alebo respektive, ako ono to je taká nejaká forma tej, tej projekcie vlastne ako nejaké autority, tak samozrejme ako máme na sebe ako query, sme ovešaní lekárničkami, proste nejaké sumky na nejaké vybavenie, že minulé fixy. A ono to proste vytvorí nejaké ako éro nejakého toho dojmu. Takže samozrejme proste nemá zmysel ako nevyhnutne sa po každej tej skupine voziť z pohľadu autority tváriť, ja som tu proste mačo a zadupem ťa tu do zeme, ja som zabil proste, ja neviem, 12 Afgáncov proste za svoj život holými rukami. To proste sú veci, ktoré ako bohužiaľ na niektorých strelnicách ako odznievajú. Mm. A myslím si, že to tam nepatrí, pretože to proste vo väčšine prípadov je to bullshit za prvé, pardon za výraz, ale v momente, keď to počujem, tak ako som si na 99,75% istý, že to je fakt ako proste ako nemá to nič spoločné s realitou. Mm-hmm. A za druhé podľa mňa na to nikto nie je na to nikto nie je zvedavý proste. Ako, aj keby to bola pravda, to proste ako nepatrí tam. Ten človek to väčšinou říká sám pro sebe. Je to tak ako proste bohužiaľ. Samozrejme proste, takže toto je tá dôležitá vec. Nastaviť tú psychológiu alebo tú komunikáciu, tú úroveň komunikácie alebo to tempo, teplotu komunikácie proste správne, tak aby vlastne to tomu klientovi vyhovovalo. A zase raz, ako tam je potom taká druhá, tá, ten druhý kumš, kde je potom ako vytiahnuť z toho človeka akoby tú úroveň už počas toho briefingu, aby som sa nejakými cielenými otázkami vlastne dopýtal, či má nejaké skúsenosti ten človek a podobne, pretože samozrejme ako už sa nám stalo, že nám príde na zážitkový balíček ako skupina z Nemecka, borci si sem prídu zastrieť a proste majú medzi sebou dvoch proste ako špeciálov, ktorí proste to zoberú a proste Mozambik drill, proste bum, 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 proste a fú, hovorím, dobre. Tak to sa ako inštruktor môže mi zambiť do kúta, pretože samozrejme borci majú ako nastriané ešte tak 4 krát. Môžeš využiť tú místnosť, práve. Áno, áno, vo všem. Ale ako to tak ako reálne... Uklizečka do uličky 3. Odveďte si ho. Takže ono to tak ako proste tie situácie ako nastávajú, ale hovorím, že to sú také tie dve veci, ktoré by sme mali zvládať. A teda ešte k tým archetypom naspäť, tak potom samozrejme... Ale nemusíš mi říkať 3, ešte jeden, prosím. Ešte jeden, ja to skúsim zrýchliť. Tak taký ako veľmi bežný je práve v tých chlapských skupinách proste ten taký ako know it all, že ten
ktorý tu vie všetko. Á, jasne. Vieš, že proste ako vždy, keď tam máš skupinu, ako aspoň, ono sa to asi objavuje od 5 ľudí viac a to je proste presne taký ten, ktorý dvakrát v živote sa dostal k nejakej airsoftovej zbrani, ale už to proste ako, ja to už mám proste ako na jete a tam ako najšpecifickejšie veci, ktoré tam ako vidíme, sú potom také tie prehnané pohyby pri manipulácii so zbraňou. Také to, vieš, že také to... takéto zapichnutie, ešte ideálne si vlastne pokrčím kolena, zohnem sa úplne ponad stôl proste a vypadám, ako keby som išiel skákať cez kozu proste, akurát pri tom držím v ruke Glocka alebo niečo podobné, tak to sú také tie situácie vlastne, ktoré, alebo ten taký druhý archetyp, ktorý tu nastáva. A tretí archetyp, a ten musím spomenúť, pretože si myslím, že to je ako relatívne časté, je pacifista. Mhm. A pacifista archetyp je veľmi zaujímavý, pretože to je človek, ktorý vlastne sem príde ako zo skupinou väčšinou. Už na začiatku je znechucen. A, nie, už na začiatku vlastne povie, že on to zarezervoval nejaký jeho kamoš a on nechce strieľať. Pretože my vlastne na začiatku vlastne vôbec nejsem. A on nechce strieľať, ako nech si to niekto ako vystrieľa za neho. Jo, OK, dobré, už je to zaplatené, takže ako on bol pozvaný na nejakú aktivitu častokrát. Nech sa teda partu, tak teda prišiel. Tak, prišiel sem. Mm-hmm. A teraz proste ako to vidíme ako naozaj často a to je vlastne ten moment, že vlastne keď my správne urobíme ten briefing a nastavíme správne to tempo a tú teplotu vlastne tej podávanej informácie, tak aby to vlastne bolo stráviteľné pre tú skupinu. A sme zpátky v éteru. Chteli bychom sa omluviť za technické potíže. Dali sme si přestávku. Ne, děláme si srandu. Sme mnohem víc neschopní, došla nám karta. Šla nám pamäť na karte. Matúš tak mluví, že normálne nám to zabere pár set mega a Matúš mluví na giga normálne. Takže sa musíme vrátiť o hodinu zpátky tematicky. Dúfam, že ne. Sme to skontrolovali, tak sme končili vlastne ako toho archetypu, respektive ako archetyp pacifista vstupuje do streleckého stavu. Tak ja by som na to nadviazal, tam nám ako chýbala minútka. Tak vlastne tam, pokiaľ teda ten inštruktor robí dobre tú svoju prácu, na začiatku vlastne ako tie prvotné obavy a neistoty vlastne z tej skupiny ako odstráni a hlavne u toho človeka, ktorý vlastne byť ako povedal, že on to nechce strieľať a proste nemá o to záujem, tak ako ho informuje, že čo ho čaká, tak potom, keď ten človek vidí vlastne, ako to funguje na tom streleckom stave, že to je naozaj ako vysoko bezpečné, že naozaj ten inštruktor tam celý čas vedľa vás je, tu zbran pripravuje, kontroluje ten bezpečný úhol, zasahuje do toho, keby sa dialo niečo. A že sa taky nikomu ostatnímu z tej skupiny opravdu nic nestalo a všichni to přežili. Opravdu sme ešte nemuseli kopať za celú tú dobu ani jeden hrob, takže proste ako... Keď toho betonu by to bol trošku problém. Ale tady v tom areálu by sa stratil. Ako... No a máme tu asi 40 tón piesku proste ako do padlesko, takže ono to tam ako tam niečo by sa asi zmestilo. Každopádne teda často práve sa stáva, ako keby som to mal teda rozdeliť cca ako percentuálne, tak... Dajme tomu dve tretiny tých prípadov sa dostanú k tomu, že vystrelia si vlastne aspoň z jednej zbrane nakoniec, pretože si to chcú vyskúšať. Z tých pacifistov. Uh-huh. A dovolím si tvrdiť, že možno iba 10% ako keby odchádza s tým, že no a mal som pravdu, proste je to totálna kravina, nechcem to už urobiť. Uh-huh. To sa proste ako stáva veľmi... A to je v pořádku, není to pro každého. Ako áno, proste netreba tých ľudí do toho tlačiť, netreba ich za to vysmievať, ale je to naozaj ako asi len proste 10, možno 15% ľudí, ktorí vlastne sa k tomu takto postavia. A potom je nejaká časť, ktorá by som povedal, bude cca polovica, ktorá si vyskúša jednu, max dve zbrane proste z toho balíčka a už povie, dobre, OK, to mi stačí, ale nebolo to také hrozné, ako som čakal, nebola to žiadna trauma, proste, že by som sa pod tou tiahou vlastne toho zážitku zrútil. Ako najzaujímavejšie asi cca tá jedna polovica z tých ľudí, ktorí to vlastne vyskúšajú a tí sú proste úplne nadšení z toho. Tí proste ako nakoniec ako dostajú ten balíček a častokrát ešte prídu a kúpia si extra. My tu máme proste stenu plnú zaujímavých zbraní a častokrát sa stáva, že práve ako títo ľudia si ešte potom ako dokúpia extra a urobia si cool fotky a teda odchádzajú vlastne ako úplne zmenení, pretože pre nich práve ten... To prostredie vlastne bezpečné, kontrolované, vysvetlenie toho, čo to vlastne ako robí, čo sa deje, ako sa bude diať a potom naplnenie tých očakávaní, respektíve toho, čo tak ako ten človek ako zrazu proste ako nemá tie zábrany, ktoré by ho inak ako brzdili, tie obavy sa proste trošku ako rozplynú a keď vidí ešte tých svojich kamošov, ako sa naozaj bavia pri tom a tak ďalej, tak ako častokrát to toho človeka posunie do toho, aby to vyskúšal. Takže to je ten archetyp, ktorý nie je akože úplne funny, ten pacifista, ale je to proste archetyp, ktorý sa tu často vyskytuje a som rád za tých ľudí, pretože to sú práve ľudia, u ktorých ako práve prakticky ako dokazujeme, že
tímto prístupom sme schopní vlastne ten mindset toho človeka negatívne nastaveného proti zbraniam vlastne nastaviť. A tam ako ešte ten zaujímavý výstup z toho je, že vlastne pacifista a milovník zbraní sa nevylučuje. A to reálne tak je, proste ako človek môže byť zároveň milovník zbraní a pacifista. Ako reálne to tak, ako je to. Tak sa přece nazval Pavel Posádka, že? To je pravda. Tak sa sám označil. A ja si myslím, že to je úplne normálne. A dokonca si dovolím tvrdiť, že u veľkej časti držiteľ zbrojných preukazov to dneska ako reálne aj tak je. Tak on opakem pacifisty, jak by ste nazvali? Militarista? Tak ako pacifista je za mňa človek, ktorý sa proste v živote ako aktívne vyhýba proste konfliktom a vyhľadáva zo všetkého v podstate ako čo najmenej konfliktné a čo najmenej eskalované riešenie. Takže militarista ako v tomto prípade podľa mňa je úplne dobré slovo alebo šťastné slovo, pretože to by indikovalo človeka, ktorý má tú záľubu. Jenom mne napadlo, slovo pacifista známe, ale co by byl ako ten pravý opak? No ako úplne pravý opak podľa mňa ako agresor. To znamená ako, že v tom najnepríjemnejšom slova zmysle to je ten človek, ktorý ako naopak ten konflikt vyhľadáva a ideálne alebo proste eskaluje ho do nezmyslu. Ja som si zase, provokátor. Proč som říkal militarista, bylo z toho pohledu, že ja vnímam třeba slovo pacifista ako človeka, ktorý sa přímo vyhýba jakoby armádě nebo prostě jakoby nemá rád tady tohle armádní prostředí. No a to je podle mě to zjednodušeně. Říká, že jo, je proti válce, jako veškeré válce, jo, je to neobhajitelné u něho, chtěl by prostě být jako diplomat, jak říkáš, a ten militarista zase třeba se jakoby má rád jakoby armádní prostředí a tohle. Takže jsem to jakoby spíš vnímal z tohohle pohledu. Aha, z tohto, jako, ale já si právě myslím, že ono, ten pacifismus je naozaj o tom, že ty lidé se snaží a v podstatě ako tie zbrany sú akoby takým symbolom. Proste, to sme sa už dneska rozprávali v médiách, proste vo filmoch sú akoby často práve symbolom toho násilia, takže oni sa snažia proste vyhnúť to tomu, splývajú. Čo to majú vlastne ako... Ale zrazu zistia vlastne, že ono to nie je o násilí. Proste, že ja tu proste nikoho nevraždím, proste nikomu neubližujem a je to... To střelby je nikdo nenutí, že? A to je druhá vec, ale zase raz proste ako, keď si zoberieme proste tú historickú postavu proste Olgy Hepnerovej, tú, ktorá proste zobrala nákladiak a narazila na zastavky s ľuďmi. Bajdo je posledná popravená žena proste zo socialistickom Československu, tak tam samozrejme proste by sme sa mohli k tomu postaviť tak, že vlastne ako ten nákladiak je to. Je ten nástroj. Ten nástroj to. A bohužiaľ proste ako neskôr sa to zopakovalo nedávno proste, alebo nedávno, relatívne nedávno proste vo Francúzsku, Nemecko, Španielsko, proste útoky, ktoré boli práve ako tohto charakteru vlastne s nejakými ťažšími autami. A to útoku s nožem. A s nožem, jo, ale všude, ako tu skôr ako proste som chcel poukázať na ten nástroj, že vlastne tie zbrane sú ako inherentne vždy vlastne skôr zobrazované ako ten negatívny nástroj toho zločinca, toho proste agresora a tak ďalej. Pritom ako drvivá, keď si zoberieme Českú republiku napríklad, tak tu proste drvivé použitie zbraní súvisí so športovou aktivitou a s voľnočasovými aktivitami, ako je myslivosť. Nemá to absolútne nič s nejakým útokom na tretie osoby, ohrozovaním tretích osob a tak ďalej. Takže v tomto si myslím, že ten pacifizmus, vlastnenie zbraní a dokonca ich aktívne používanie a tréning s nimi sa absolútne nevylučujú. A myslím si, že to proste ako naopak u mnohých ľudí ako paradoxne splýva, len práve to takéto nepochopenie tej zbrane ako také, že to vlastne môže byť aj uchopené inak ako nejaký nástroj ničenia, nástroj proste ako v negatívnom slova zmysle, tak proste ten náklad, jak takisto môžem použiť na to, aby som postavil dom a môžem ho proste použiť na to, aby som si pomohol pri stavbe domu a môžem ho zároveň proste použiť na to, aby som niekomu ublížil. A to sú proste presne tie veci, u tých zbraní to takisto funguje. Kto chce psa být, husi vždy najde. Tak. Teď nevím proč, ale vykanula mi na mysl tá myšlenka, co som videl na internetu, že by ste si mieli brokové náboje nabíjet semínkami od květin a střílet do záhonku. Že to je ten správny třeba spôsob použití zbraní. Ja som sa tento rok dal na pestovanie čili a bylinik, ale to musím povedať, že toto ma nenapadlo. Takže no ja som to niekde videl na internetu ako nápad. Budúci rok to vyskúšam. Môžeš sázet veľmi rýchlo. A na veľkou vzdálenosť, tých sousedov môžeš sázet. Som zvedal, čo mi susedia na Prahe 8 povedia. Ako. To bude ako celkom spektakulárne. Ako, ak ma budúci rok budete chodiť pozerať na niekde potrebujem jenom pokropiť zahrádku. Sadíme mrkev.
No. Já bych ještě rád adresoval jedno téma, ty jsi vlastně u toho adresování těch typů zákazníků, kteří k vám chodí, popisoval vlastně třeba ty páry. Jo, ať už to jsou čerstvé manželské páry a podobně, tam samozřejmě hraje obrovskou roli ego. Pokud je vše v pořádku s tím člověkem, tak většinou to ego je nějak jako v rozumném balancu, v nějaké jako rozumné rovině. A já musím teda smeknout před všemi ženami, nebo před drtivou většinou, s kterou mám tu zkušenost, protože ženy, pokud teda jde o ty nepolíbené tím zbraňovým světem, tak se neřídí vlastním egem a dokážou velmi dobře dělat to, co se jim snažíš vysvětlit. Jo, to znamená, velmi dobře dokážou napodobovat tvoje pohyby, velmi dobře dokážou vlastně vytvořit to, co po nich chceš, a velmi dobře se s nimi takhle pracuje. Pokud tam dostaneš člověka s egem, ve drtivé většině to teda muž, tak tam už je prostě, já nedělám chybu. Já nedělám nic špatně. Braně boba, má ti to zle nastravené prostě, ťahá to dole prostě. Doleva dolů. Doleva dolů. No, ale no a pak se stane to, že odchází prostě, jo, že jak je to klasický scénář, že si odnesou domů ten terč prostřelený, jo, tak vidí, že ta ženská si domů odnáší trošku jiný výsledek než ten chlap, a ten chlap jako se tak škrábe na hlavě a říká, No, a když je to jako v pohodě, tak si to ještě přizná v tom opačném případě ještě jako, že ne, to bylo jako strašné. Jako mimo jiné, já jsem zabudol vzpomenout, že my tu vlastně robíme přípravy na zbrojáky, a já musím povedať, že na těch přípravách se podle mě jako daleko lepší pracuje s dámami jako s chlapmi vo všeobecnosti. Protože právě zase raz prostě asi do toho vstupuje to, že ty přípravy mají tiež jako nějaký skupinový charakter, a prostě ten chlap inherentně má nějakou tendenciu z nějakého důvodu, prostě keď jsou poblíž zbraně, jako se snaží působit jako trocha mačo. My se to snažíme prostě jako odbude, jak se si všimne, jako výsa... Dáte jim růžový šaty. Například ideálně, ano, alebo prostě taký ten... Zkuste teď chovat jako mačo, koukni na sebe. Skôr ako som chcel narazit na to, a vy ste si to určite všimli, pretože nie ste u nás prvýkrát na strelnici, ale u nás sa v podstate ako vyhýbame, čo sa týka ako inštruktorov, nejakým ako mačo typom vo všeobecnosti. To znamená, že my sami ako v podstate z pozície inštruktora sa v podstate snažíme nekomunikovať týmto spôsobom. Když k vám přijde niekto na pohovor, tak už ve dveřích moc svalu, pryč. Ako svaly mi paradoxe nevadia, ale proste vadí mi neschopnosť ako odstúpiť si od toho, ako musí sa človek ako vedieť pozerať na svet očami toho amatéra. To znamená, ako to musí byť ten človek, ktorý ako prestane rozmýšľať na základe svojich predchádzajúcich, ja neviem, človek, ktorý skončil v armáde, proste odslúžil 20 rokov, bol dvakrát na misii, proste tak áno, ten človek je pre mňa dobrý materiál na inštruktora určite. To je super základ. Ale faktom je, že ako väčšinou títo ľudia u mňa začínajú akoby úplne od začiatku, pretože oni sa musia naučiť práve pracovať s tou nestreleckou verejnosťou. Mm-hmm. To je proste veľmi špecifický typ klientely, ktorý proste vďaka tomu, čo sme si predtým opisovali, ako relatívne siahlo do toho, ja sa za to ospravedlňujem, že to bolo teda tak rozsiahle, ale ono to je proste ako veľmi rozsiahla problematika. Tak to si práve myslím, že to je taký ten kumš, ktorý my tu proste naozaj do tých ľudí, do väčšiny tých ľudí musíme dostať. Stáva sa samozrejme, že nájdeme človeka, ktorý proste ako naturálne má ten talent a funguje proste veľmi dobre, ale ako fakt aj u tých borcov, ktorí majú ako 20 rokov za sebou v armáde, proste už sú niekoľko rokov na výsluhe, proste robili predtým inštruktúra ešte niekde proste mestským policajtom, niečo podobné, majú vlastnú zbrojnú licenciu, tak naozaj sa začína proste častokrát od takmer ako keby úplnej nuly, že s tým človekom musíme prejsť ten spôsob tej komunikácie, vyladiť ako keby tie formy toho oslovenia, toho, ako k tomu pristupujem, že naozaj proste u nás je to, my si uvedomujeme, že drvivá väčšina našich klientov proste naozaj k nám prichádza preto, aby mala prvý kontakt s tým svetom zbrania a streliva. A my proste chceme, aby bol pozitívny, pretože my chceme, aby sa k nám vrátili. My ideálne chceme, aby ten človek, je to tak ako ten úplne holy grail, je keď ten človek proste príde ku nám na strelecký balíček, potom proste príde na hodinu s inštruktorom, potom príde ešte na ďalších 5 proste a potom si povie, super, toto je proste presne to, čo ma baví. A chcel by som proste sa začať tomu venovať a začne sa zaujímať o to, ako urobiť zbroják. Tomu samozrejme dokážeme takisto sprostredkovať, pretože tie zbrojáky robíme u nás. Aj prípravy na ako samotné skúšky, samotné prípravy na zbrojáky.
a následně se stane jako keby prostě členem tej, tej našej skupiny, komunity vlastně. A tým pádem, to je jako keby ultimátní cíl samozřejmě a myslím si, že títo ľudia, kteří se dostávají právě jako keby od toho spodku na základě toho, tak mají jako keby dobrý základ, že vlastně jako, že chápu ty souvislosti, vlastně chápu tu cestu. Je to pro mě daleko keby taký lepší způsob k tomu a toho, že k tomu člověk přijde jako keď jako je do toho vnesený například jako rodičmi alebo prostě tým svým okolitým prostředím, že prostě brácha si urobil zbroják, prostě otec má zbroják, tak a já si ho urobím, protože prostě za to v rodině nosí. Tak tam prostě jako častokrát potom chýba ten moment toho takého toho vstupu z té pozice toho jako totálně nepolíbeného, že vlastně jako ten člověk jako když jako jsem byl já například od malička obklopený tým, tak jako těžko se mi na začátku vlastně odstupovalo od toho, že vlastně někdo nechápe nějaké souvislosti. To je jasně, prostě jako jasně. Je to těžký dívat se znovu na to pohledem tak jakoby toho amatéra nebo toho začátečníka. Bavíme se o těch střeleckých balíčcích. Chci se zeptat, jaké jsou nejoblíbenější zbraně? To samozřejmě jako dost individuálně podle toho, odkud člověk přichází. A máte jakoby že si člověk do toho balíčku, že má balíček 6 zbraní a vybírá si individuálně, nebo máte 5 balíčků a v každé jinak sestavené? V podstatě máme aktuálně celkovo 6 balíčků, které jsou vlastně 3, 4, 5, 6 a 8 zbraní, pardon, 5 balíčků tým pádom. A nějaké custom balíčky, prostě, které jsme schopni jakoby postavit. A co je třeba, řekněme, fakt nejoblíbenější? A u těch standardních balíčků máme prostě nějaké dané zostavy, které nám trošku jakoby zjednodušují tu práci a tam jsou ty ceny potom zvýhodněné. V těch populárních balíčkoch máme právě ty zbraně, které jsou takými největšími ťahuňmi, takže to, co vlastně lidé poznají. AK-47, prostě kalašníkov, to je prostě obrovská jako zaujímavá zbraň. AK-kalové broková pumpa, to jsou prostě zbraně, které jsou velmi zaujímavé. Samozřejmě zbraně typu Dragunov. Prostě to je zbraň, kterou pozná každý hráč z ľubovolnej hry nebo filmu, prostě to jsou také lehko identifikovatelné zbraně. Potom byť jako ono to nie je úplně známa zbraň v zmysle, jako na prvý pohled jako veľa ľudí ju nespozná, ale Scorpion Evo 3 alebo Scorpion Evo 3 vlastně od české zbrojovky, tak vďaka tomu, že nesie ten legendární názov Scorpion, tak je velmi populární právě, protože prostě byť ľudia absolutně netuší o vzor 61 prostě a o tom, ale prostě Scorpion je Scorpion a prostě jedem do toho, takže to je tiež jako taká jedna z těch. Máte tady Scorpion. Tam se podepsalo to zosobnění. Tam se asi alebo ten názov prostě a to fakt jako jde. No a prostě keď se pozrite za nás, tak my těch zbraní jako realisticky na této provozovně máme okolo 400, na typy to 170 různých, cca 170 typů zbraní prostě. Samozřejmě, keď se rozpráváme o Glockoch, tak tu prostě budeme mít, já nevím, Glock 19, 17, prostě 17, budeme mít generaci 3, 4, 5, prostě máme 43, prostě 26, a teď je to, jakože to portfolio relativně široké. Samozřejmě máme do toho kopu Walterov, kopu prostě Čeziet, kopu dalších zbraní. Ale to, čo naozaj v podstatě ako tých ľudí dneska ťahá, tak sú zbrane väčšinou, ktoré poznajú práve z toho herného sveta alebo jasne z tých filmov. Takže prosím, máme tu vedľa seba takú relatívne ako fajnovku Chris Vector vlastne v prevedení SBR, to znamená s troška predĺženou hlavňou a samozrejme musíme na to dať tlmič, takže je na tom nejaký átek v 45-ke a to je proste extrémne populárna zbraň, pretože proste ktokoľvek to hral kedykoľvek ako Call of Duty, tak toho Chris sa tam pozná a pamätá si to. Potom samozrejme sú tu zbraně typu AR-15 kalibry 223 dovybavené tomičom. Na čokoľvek prostě hodím tomič, tak jasne, je automaticky prostě jako wow. To je taková věc, která jako ťahá. A potom samozřejmě ty věci typu velké pištole. Prostě Desert Eagle. Tam máme teraz jako troška výpadok, co se týká streliva. Zaklopem si a doufám, že se už to skoro prostě jako duchovia amerického zbrojného průmyslu preberou a začnu se prostě posílat nějaké ty 50-ky Action Express, ale jinak jako prostě vzadu za sebou máme vlastně, nevím, či je to vidět úplně, ale samozřejmě zbraně typu Dirty Harry Revolver, to znamená jasně, 44 Remington Magnum Revolver, v jakémkoliv prevedení, jedno, či to Smith & Wesson Ruger a podobně. Máme tam TCN Core, čo je vlastně jednoranová pištol, vlastně lovecká v kalibru 308, a čo je úplně tak jako zverstvo, tak je tam ten Faber Marshall, já nevím, je tam broková pumpa vlastně jako v prevedení pistol a to samozřejmě v momentě,
prostě keď do toho někdo naloží jako 53 gramový magnum, tak to je prostě jako zaprvé máte před sebou jako dvojmetrový fireball a prostě ano, prostě jako it makes your chest hair grow immediately. Já jsem spíš naznačoval, že máš zlomené obědu zápěstí, ale... Ono, já jsem to čakal, jako to bylo taky jako experiment právě s majitelem tu strahlnice, keď jsme to dovezli a jsme řešili, že čo z toho budeme stříhat právě jako s těmi klientami, tak ty magnumy samozřejmě nedáváme, protože prostě ten magnum už je taká prostě rana, že to, já jsem to prostě udržal v těch rukách a musím povedat, že už jsem nechcel stříhat druhu. Prostě to fakt jako byla nepříjemná rana. Takže do toho aktuálně nabíjáme, tak aby to bylo zážitok, tak do toho nabíjáme vlastně 32 gramový sportsák, který je taky jako rozumně, stále to má jako obrovský fireball, prostě jako ten Desert Eagle popri tom vypadá jako dětská hračka, je to vlastně jako myslím, takže jako to je jako coolová zbraň. A samozřejmě máme tu kopu nějaký jako maurážek a podobně, které se snažíme použít, keď například přijdou děti. Tam ještě by som jako troška do tohto zavrtol. Prosím vás, jako ty děcka, pokud jako chcete, aby ty zbraně mali rádi, netlačte jich do toho a rozhodně jich netlačte na silu do situací, kde vidíte, že se cítí nekomfortně, protože prostě ty zbraně konstrukčně zodpovídají velikosti jako keby prostě dospělého člověka, fyziologicky prostě jako anatomii dospělého člověka a prostě tím dětem se s nimi strašně těžko narábá. A když to dítě vám prostě raz pově, že ho to bolí v tom rameni, tak ho to reálně bolí v tom rameni a prostě nenutí ho z té zbraně střílet. Na to jsou prostě jiné zbraně. Radši kupte nějakou 22 prostě, alebo něco podobné. Radši zainvestujte a naozaj, alebo počkajte prostě, aby to dieťa dorástlo. Že jako je zbytočné tlačiť vlastně jako na tie deti. Zbytočne tým vytvárate prostě nejaký predpoklad na to, že sa prostě byť ako vy to máte radi ako hobby, tak to dieťa sa od toho prostě jako, prostě bude mať tú negatívnu skúsenosť a už to nikdy neprekoná. To je taký jako môj osobný apel, ktorý prostě bohužiaľ som to často videl ako práve u držiteľov zbrojných preukazov, ktorí sem prostě ako prídu s deťmi, že častokrát ako keby tlačia do situácií, kde my vidíme, že to dieťa ako nie je úplne komfortné. Samozrejme tam je to blbé, pretože my ako z pozície ako inštruktora, ktorý ako s tým človekom vtedy nepracuje, tak nechceme do toho ako nevyhnutne vstupovať, ale je to také, že to prostě robí človek cez zuby, že vlastne ako sa na druhou stranu ako snažíme tomu človeku prostě vždy pomôcť. Ako tak, potrebujeme to, k tomu pristupovať citlivě. Je to ako prostě naozaj, že nie je to macho aktivita, takže prostě nie za každou cenu. Matúš, jedna vec, jak už sme konečne načali zbraně, my sa dneska bavíme hodne obecne a hodne pro tak bych řekl, budoucí možná držitel zbrojních průkazů nebo pro čerstvé držitele zbrojních průkazů nebo pro potenciální vaše zákazníky. Ale vy díky tomu, že máte obrovské portfolio různorodých zbraní a díky tomu, že s nich opravdu extrémně hodně střílíte, tak máte vlastně unikátní příležitost si udělat vlastně obrázek o kvalitě taky těch zbraní. Nechci se ti teďka ptát, jako, jo, co vám nejvíc drží a co jako je zase největší prostě propadák, ale jaká je tvoje obecná zkušenost s tím, že nevím, jestli si teda vedete deník, jestli je to možné vůbec? Nie je to možné. My jsme vlastně jako teraz nějakým způsobem zamýšleli nad zavedením vlastně systému, který by evidoval ty výstrely automaticky. Dokonce jako koketujeme s myšlenkou, nebo koketujeme já s myšlenkou, že to vyvineme, protože mám člověka, který by to byl schopný. Už je dokonce a je funkční? No já jsem někde viděl v rámci nějakého výzkumu, existují čipy, které se dají vložit kamkoliv. Na rail prostě někde. Buď na rail, buď na rail, což je vlastně ta nejsnažší varianta, anebo můžou být potom i implementovány kamkoliv, jestli máš nějakou skulinu třeba v pistolové rukojeti nebo někde, kdekoliv tak prostě. Bomba, to určitě se... Nebo podvěs místo svítilny třeba na pistoli, jo, a tady toho zařízení... má nějaký senzor, který samozřejmě reaguje na vibrace a je schopno po propojení s nějakým počítačem ti vlastně dát nějaké informace, ať už to byly o vibracích, to znamená, to rozpozná to vibraci, co byl výstřel, co byl suchý výstřel a tak dále a tak dále. A z toho se ti potom dělá celkem zajímavá statistika, že víš, kolik třeba ta zbraň má vystřelenou na sucho, kolik potom živých ran a podobně. A to už jsou pak zajímavé čísla, s kterými se dá pracovat. To jsou právě jako zajímavé věci. Já jsem právě o tomto jsme uvažovali, protože v tom objeme, který my vystřelujeme, já jsem vám dneska ukazoval tu hrbu nábojnic, kterou máme prostě tam, tak to není možné, aby jsme to jako ten deník vedli vlastně jako jo. Na úrovni jednotlivých zbraní. Každopádně, co já můžem prostě povedat, co se týká těch jako kdyby hlavních výrobců,
je v zásadě dneska jedno, či si prostě člověk kupuje ČZ-tu, Valtra, prostě Golka a tak ďalej. Ta kvalita těch produktů se už prostě plus-minus jako dostala podle mě na jednu úroveň a samozřejmě jsou tam nějaké jako keby odchylky a nějaké tendencie k poruchovosti viac menej. Ale skôr by som povedal, že každá tá zbraň alebo každý ten výrobca má vlastnú muchu. Že to nie je tak, že by proste... A väčšinou sú veľmi malé a väčšinou sú to typy závad, s ktorými vlastne tá zbraň ďalej funguje. Akurát je to také, že to niekoho ako proste troška štve, že tam niečo niekde proste ako odpadlo alebo niečo proste niekde nejaká prasklinka, ktorá ale štruktúrálne tú zbraň ohrozuje. Mm-hmm. Takže to sú také veci, proste, ktoré vnímam ja dneska, takže si myslím, že tá zbraň, úroveň tých alebo kvalita zbraní vo všeobecnosti sa veľmi zrovnala na tom trhu dneska. Ale samozrejme máme tu proste veci, ktoré, alebo zbraně, ktoré ja proste otvorene chválim a proste som schopný v úvodzovkách dať ruky do ohňa. Začnem tým, čo by som ako rozhodne neodporúčal. Ako keď mi niekto povie, že revolver je spoľahlivá zbraň, tak by som normálne zobral lopatu proste a rovno začal kopať. Pretože realisticky proste tá naša skúsenosť, a to nie je na jednotkách zbraní, to sú proste ako desiatky zbraní, ja vám môžem ukázať pohrebisko revolverov. Proste. Tie revolvery skôr sa začínajú proste ako sa zasekávať, skôr sa rozpadávajú vo všeobecnosti, skôr tam nastupujú vlastne malfunkcie typu, že sa, ono je super, že máte 6 nezávislých, ako keby proste rán vo válci, ale prostě problém je, čo keď se zasekne ten válec. Jasně. A to je relativně častá závada. Což je toho hlavní, co se může stát. Takže prostě jako já osobně jako jsem se vďaka této práci tu nestal úplně fanoušikom revolveru a nebudem jmenovat konkrétnu značku, ale teda jedna má jako extrémně zklamala. Potom, čo se týká jako těch ostatních výrobců, alebo respektive těch jiných zbraní, které tu používáme, tak ja neviem, samozrejme tie Glocky, to sú proste ako Glock z pohľadu ako keby údržby a pro klientského prístupu, pro zákazníckého servisu, ten musím proste nejakým spôsobom ako reálne vyzdvihnúť. To proste je proste platforma, ktorá ako keby udáva to tempo vlastne v rámci toho segmentu a proste funguje naozaj dobre, funguje spoľahlivo. Ale ako som spomínal, proste, či už sa dneska rozprávame proste o ČZ-tách, Valtroch, proste a iných výrobcoch, tak ty zbraně jako prostě se jako dotiahly jednoducho. Tam nevím, či to je tým, že prostě se modernizovaly výrobné prostředky alebo prostě se vychytal nějak jako nějaký troubleshooting potom zpětné, prostě dovyvinuli se nějaké jako že víme, že prostě jako P10, jako historický P07, které vlastně jako byly také prvé od ČZ-ty, tak mali nějaké muchy prostě, které se jako očividně asi úspěšně doriešili, protože já reálně prostě jako málo kedy vidím vysloň jako z tohto typu zbraní. Málo kedy vidím pokazenou zbraň. Prostě jako nevidím pokazené služobné alebo služobné typy vlastně ČZ, Valtro, prostě Glockov. Ty zbraně fakt jako v mnohých případech vydrží jako stovky tisíc rán alebo minimálně desítky tisíc rán před tím, jako potřebuje nějakou výměnu nějakého dílu. A většinou pokud něco praskne, tak je to nějaká blbá pružinka prostě, kterou si člověk vymení v podstatě v pohodě doma a pokračuje dále. Jsi spokojený? A ja som ešte chcel spomenúť, ako, čo proste sú dva typy zbraní zase, alebo konkrétne dve platformy, na ktoré by som ja bol ochotný prisahať. Tak vy ste boli ako u Vosátku, Pavla Vosátku vlastne. Mm-hmm. Tam musím ako vyzdvihnúť jeho várky vlastne, ako hlavne v tej devítke, pretože reálne my tu máme kusy, ktoré sú nasadené v našom provoze vlastne ako od roku 2014, myslím. To znamená, že tie zbrane štatisticky v priemere, keď to vypriemerujeme, každá z nich má určite cez 250 tisíc rán. Každá jedna z nich. Mm. A proste tie zbrane reálne, čo sme na nich riešili, bicie pružiny samozrejme proste ako na kladive, to sú také veci, ktoré odchádzajú. Občas sa zlomí nejaký čap na spúšťovom mechanizme, pretože neviem, či ste videli, ako ho má skonštruované. To je proste klasika, proste prestrčený čap cez lower. Takže proste to sa občas ako stane. On to tiež ako technicky vyriešil nejakým ako iným úpravou proste toho čepu, tak aby nebol univerzálny a má vlastne samotný čep na spúšťovú páku a samotný čep na kladivo. Mm-hmm. Takže vlastne ako ten, myslím, na spúšťovej páke, ktorý praskal, tak vlastne ako upravil tak, aby vlastne nemal to slabé miesto, kde vlastne zvykol. A to je ako, když máte starý auto, ano, že jo, a měníte proste, na ňem... Tak, ako to nevytýkam absolútne, že sa to stane. My sme sa o tom bavili
na tomhle problému konkrétně s Pavlem, nevím, jestli to zaznělo do éteru nebo ne, ale on říkal, že už několikrát chtěl změnit tady tento aspekt, že chtěl použít větší průměr čepu právě jako prevenci proti praskání, ale neudělal to z jednoduchého důvodu, aby měl tu zaměnitelnost. To jasné, aby to pořád bylo AR15 prostě friendly. Ale už urobil to, že ten čep je vlastně jako specifický pre spušťovou páku a specifický pre kladivo. To znamená, že ta varianta vlastně pre spušťovou páku, která mala tendenci praskat vlastně v tom vybratí, kde je vlastně ta dražka pre pružinu, zajištění tak, proti povětí. Tak, ano. Tak to tam nie je a musím povedať, že tam, kde jsme to vyměnili, tak už se nestalo, že by to prasklo. Mm-hmm. A samozřejmě prostě jediná další věc, která na těch várkách devítkových odcházela, tak jsou vlastně zápalníky, ale to je prostě bežná věc, která se občas vymení. Spotřebně zboží. To prostě jako, to je jako keby som menil olej v autě, to prostě nemůžem, alebo brzdové doštičky, to nie je jako vůbec žádná výčitka, to naopak obrovský rešpekt. A mnohý by zaujímalo prostě jako, povím 250 000 rán, některé z nich jako určitě budou mať vysoko cez tuto hodnotu, protože prostě ty zbraně nepoužíváme symetricky. Prostě ty zbraně jsou jako keby asymetricky vytěžené, to znamená, že určitě jsou tam zbraně, které mají, dajme tomu, jako takmer dvojnásobok této hodnoty. A prostě budete se pýtať, či ty zbraně jako ještě stále v podstatě střílejí přesně. A to je prostě jako ta prdel v té devítce, prostě ta hlavení je neutavitelná v podstatě. No, tam jsou prostě, jako keď mi někdo pově, ano, možno na nějakých pištoliach, kde prostě na nějakých typoch vývrtů může dojít tomu, že se ten vývrt vyhladí do také míry, že vlastně už to neutočí tu strelu v té krátké hlavní, ale na těchto dlouhých hlavňách, prostě kde ten vývrt má daleko větší dobu nebo čas na to, aby vlastně do té strely se zahryzol, tak aj nějaké jako mikrozbytky vývrtu ještě stále stačí na to, aby vlastně tu strelu roztočili a stabilizovali. Takže prostě toto fakt jako funguje a nemáme ani jednu z těch devítok, která by mala vymenenou hlaveň, okrem jedné, kde došlo vlastně jako k nafuknutí hlaveň kvůli slabé ráně. Jasne. Ale to je zase raz jako prostě věc, která nesouvisí s tou zbraňou. Mhm. A druhá podobná zbraň, s kterou máme jako takuto zkušenost, ale z pohledu jako strelby nie je tak rafinovaná, je CZ Scorpion Evo 3, kde reálně zase raz, to je tak robustná platforma, kde v zásadě, pokud nemáte selhač, ani nevíte, že jste vlastně, tím, že to je dynamický záver, tak prostě ani nevíte, že máte zlomený extraktor, to prostě jako paráda, to prostě samo vyhazuje, prostě nesmysl toho, to je prvá věc. A druhá věc, zase raz, jsou tam dvě věci, které se na to mění. Natěhovací páka, to je jedna věc, a ta stojí prostě jako nič, výměna prostě v průběhu pár sekund bez nějakých nástrojů a pružina bicia zase raz. Ale to jsou prostě zase úplně obyčejné věci, které souvisí s běžným provozem a jsou to prostě korunové díly, tiež podobné nástroje na těch zbraněch. Takže prostě to jsou tak jako, že tři zlaté grály. A čo rozhodně prostě nemůžem povedať, že by žilo jako keby, alebo bylo schopné jako live up to the expectations alebo prostě to the hype, je AK-47 prostě, bohužel. Já tu mám pohrebisko. Pohrebisko? To, čo mám vlastně za sebou v tom trezore, tak tam je podle mě tak jako 40 AK-ček, které už jsou mrtvé za tu dobu, kým ty AR-ky stále střílají. Ano, samozřejmě prostě můžeme se rozprávat o tom. To byly špatný AK-čka. Ono to nie je, samozřejmě ono tom, já nevím, do jaké míry tam v tom vlastně hrá rolu to střelivo, protože samozřejmě to korozivné střelivo, které stříláme, protože stříláme surplus, tak jednoducho tým zbraněm úplně nesvědčí, ale jednoducho my víme, že ty kalachy prostě od začátku jako mají svoje muchy. Ono prostě kalach je taká jakože já ani nevím, jak by som to nazval, ta zbraň vlastně má také svoje fázy existencie. Vy vlastně vyberete na začátku jako novou a najskôr musíte rozchodit, takže prostě miníte tak 1000-1500 nábojů, prostě aby se to všetko ochodilo. Break-in, to je dneska zažitý pojem. ano, barrel break-in. Akorát tuto to jako zabere tak pár tisíc rán. Jo. Takže to, co jste vlastně dali... Zase to vykompenzuje ta cena té bouchačky. Většinou si někdo koupí brutálně drahou odstřelovačku a pak dělá break-in pár ranama a tady si koupíš levnou bouchačku, relativně levnou a pak ten break-in doženeš tu cenu. Tak. No a potom vlastně v podstatě to má nějaký, jako dajme tomu 6 až 8, možno 10 tisíc rán, to prostě funguje relativně dobré. Mm. A potom zrazu prostě je tam tak jakože velmi jako downhill spiral, že je prostě... Na druhou stranu, keď to porovná s 223-kovými AR-kami, já vím, že prostě ta 223-ková AR-ka vydrží, dajme tomu, nějakých 10-12 tisíc výstřelů max podle toho, jaká je to hlaveň. Mm.
a už tedy prostě ta hlavně začne jako lietat jako nezmyselně, absolutně nezmyselně, dáme tomu většinou těch 6 až 8 tisíc. Jako bavíme se většinou teda o hlavní bez chromování. Bez chromování, ano, ano. Bez povlaku. Tak, bez povlaku. Bez tvrdochromu. Bez tvrdochromu. Tak, děkuji ti. Takže v tom případě vlastně jako mám tu jako několik právě těch aeriek, kde jsem prostě, kde došlo vlastně k servisu, k výměně hlavní, alebo výměně jako apru, ale prostě ta samotná zbraň jako celá to vydržala. Prostě na kalachu se nestane, že byste vyměnili hlaven, protože by the time, jako, kým dojde k tomu, že ta hlaven je mrtvá, tak je zvyšok té zbraně mrtvý, tam jako neostane nič. To je. Kluci, tady k tomu to mám příběh. Nemůžu vám použil říct úplně veškeré detaily, ale byl jsem součástí dosáhlého testování různorodých výrobců zbraní. Opravdu věhlasných světových jmen. Prostě to nejznámější a asi nejlepší, co jako na světě můžete dát dohromady. A tito všichni výrobci se potkali na jednom místě, kde proběhlo rozsáhlé testování. Všechno, co vás napadne. Funkce, přesnost, blablabla. Byl tam samozřejmě i Kalašnikov s jeho zástupcem, a pramálo se s tím dá trefit, jo, opravdu jako nešlo to s tím moc jako dobře trefovat, ale jelo to furt. Zahrabali to na 3 dny do země, zasypali to pískem, šutrákama, hlínou, po 3 dnech tam hlídali to 3 dny, po 3 dnech to vytáhli, odjistili, no moje to valilo. A já jsem tam reprezentoval taky nějakou značku, a tak po té zkoušce jsme vytáhli celkem high-tech náčiní, high-tech čištění, kalibry a já nevím, co všechno vás napadne. Jo, všechno jsme, udělali jsme inspekci, všechno jsme přeměřili, všechno jsme vyčistili nejmodernějšíma prostředkama, kterým to jde. Načež jsme pozorovali a řešili jsme to třeba 30 minut. Jo? Fakt jsme jako procházeli každý detail té zbraně, aby jsme udělali fakt jako maximum pro to, aby jo, z naší pozice samozřejmě. A pak tam byl týpek z Kalašnikovu, který dramaticky vytáhnul své tři vzorky. Na to vzal kanistr benzínu. Tum, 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 tak všichni polel prostě. Normálně to s prominutím, s odpuštěním prochcal tím benzínem. Prostě to. Pak si vzal nějakou hadru, která už byla černá, prostě už se od toho předchozího očištění. Takhle to jenom zvenku prostě otřel a zapalil si cigaretku. Takhle to potáhnul. A sledoval nás, jako vyloženě si užíval nás a všechny ostatní prostě zástupce firem, jak tam prostě těma kalibrama děláme prostě vysokou vědu. A bude si tam tu cigaretku prostě od začátku do konce si to vytáhnul. No, jako to si pak to hodil, pak to hodil na ty Kalašníkovi polity benzínem a zahořelo mu to. A vytěhlo 3 další, protože vlastně cena. Kluci, jiný kraj, jiný mrav. No, ale jako ono takto, ten Kalašníkov samozřejmě do nějaké míry funguje, ale prostě v tom kontextu toho, čo já očekávám od nějakej úvodzok jako moderné zbraně, tak ano, dá se to použít, je to jako také post-apo, samozřejmě dá se to ladit, dá se to tunit, ale prostě jako, nie je to podle mě jako porovnatelné ani zdaleka s platformami typu AR-15 prostě, alebo inými podobnými platformami prostě, které dneska mají samozřejmě asi navrch v tom minimálně naší části vlastně jako světa. A tím nechcem jako hanit nikoho, kto vlastní Kalašníkov a podobně, ale prostě vidíme, že v té praxi prostě pre nás je daleko jednoduchší udržet naživé dlhé roky prostě nějakou AR-15 a je jedno, či je v 223 nebo v 9 versus prostě nějaký Kalašníkov. To je zajímavé, jak jsi vlastně udělal ty výsledky vlastně toho, no, jak jsi to zhrnul, vlastně tu tvoji zkušenost nebo vaši zkušenost jako Prague Armory s tím, že exponujete opravdu ty zbraně velkému zatížení. Tak kdy vidět vlastně, co to vede, řekněme, samopal v pistolové ráži, kdy ta platforma je poddimenzovaná natolik, že jak jsme se bavili, ta hlaveň je takřka opravdu nesmrtelná, že prostě regulární střelec, který opravdu i střílí hodně, tak jako má co dělat za desetiletí nebo za svoji kariéru, řekněme, aby tu hlaveň odrovnal. Pistole je trošku jiný příběh, samozřejmě, ale ta platforma je natolik podimenzovaná tou ráží, že opravdu jako zaručí dlouhý životní cyklus, což se neděje u výkonných ráží, řekněme, stylu útočných pušek, ať už to je civilní nebo vojenské provedení, kde opravdu
probíhají daleko vyšší tlaky, daleko jiné teploty hoření a podobně. Ještě ty spaliny samozřejmě u toho surpostřeliva, kde prostě je ta typická ortutěla za AVO, respektive zápalka z ortutěvozo, že jo, takže... Chlapci, blížíme se k významnému milníku, téměř 2 hodin. Aha, takže já, sorry. Já tady, no... Naše karta je limit. takže já tady mám poslední dotaz. Jo? A potom toho tady jako úplně uzavřem. Podle mě, co spoustu lidí napadne, tak bude říkat, že se tady nestá žádná nějaká významná nehoda. Nicméně ty lidi nemáš neustále pod kontrolou a střílí do nějakého prostoru. Omlouvám se. Takže... Můžeš nám tady pustit nějakých pár historek, co se tady třeba přihodilo, nepřihodilo? Ako tu asi můžeme jít do nějakého takého archetypu, protože tu zase vidím také trošku. A to se dostaneme teda do světa teda z lidí, kteří teda so zbraněmi tu zkušenost mají a ideálně teda jsou držitelmi zbrojných preukazů. A tam vlastně to v podstatě dneska je jako... Takmer jako cez kopírák. 90% případů, které řešíme, prostě nějakých jako prestrelených streleckých stavů nebo prostě kabeláží nebo prostě nějakého jako technického vybavení světla a podobně, souvisí s tím, že strelec, který byť má jako roky zbrojný preukaz, si neuvědomí, že když vlastně vystřelí na terč a střelí nad něho pod uhlom, tak ta strela letí dále. Jasně. Takže prostě jako když má člověk tu 74x39 prostě na 10 metrů to hulí na ten papírový terč pod uhlom, tak prostě on to letí dále. A prostě když za tím stěna, tak to samozřejmě jako padá do stěny. Keď ta stěna, to je super příběh ještě. Podlaha je takisto jako relativně v pohodě. Prostě horší problém je, když začnou padat káble prostě zo stropu. A samozřejmě jako jsou aj lidi, kteří prostě jako střílají do toho stropu, prostě začínají zasínat světla. Ne, a jako prostě počkej, střílají, schválně, ne. Ne, jako oni střílají, prostě postupně zhasínají světla prostě. Jo, takhle, oni to pokračují v té střelbě prostě a potom přijdete za nimi a vlastně vysvětlíte, tak jako vy se nám právě jako rozstřelili asi 4 světla prostě, tak hodnotí jako 8 tisíc. Ne, ne. To už bylo. Takže prostě toto jsou tak, jako... Samozřejmě ono to je blbé, ale poprosil, jako tu by jsem jako fakt jako apeloval na lidi, kteří mají zbrojný preukaz. Týká se to nějaké části vlastně toho vlastně jako spektra. Ľudia, pokud se stane to, že na nějakou dobu vypadnete z toho, že vlastně s tou zbraňou manipulujete. Je to rovnako, jako když nešoferujete 4 roky, prostě 5 rokov. Může se to stát. Doporučujem určitě na začátku využít služby inštruktora, který vás jako naspět trošku jako keby zrovná pred tým, jako prostě budete... Nie je to nič jako proti ničemu. Já chápem, že můžete mať jako 20 rokov skúseností so zbraňami a tak dále, ale prostě jednoducho některé ty návyky môžu vypadnout a některé ty súvislosti vám môžu ísť. A takisto prostě jako máte trošku jako toleranci voči tomu vybaveniu tej strelnice, protože já s obľubou hovorím takú jako jednu vec a s tým asi môžeme jako asi skončiť úplne, ale taká myšlenka na záver, jako život správcu strelnice je podle moje osobné zkušenosti o tom, že se snažím strelnicu opravovat rychlejší, jako ju klienti ničí. Musíte to tak trochu deptat, protože já věřím, že to je jak práce pošťáka nebo účetního. To prostě nikdy nekončí. Ta pošta pořád chodí. No, ono to je prostě samozřejmě jako do nějaké míry deptajúce. Na druhou stranu ono to k tomu prostě patří. Jasně, samozřejmě. To se jako nedá. Ale že prostě je rozdíl, keď se naozaj něco stane jako nešťastnou náhodou, čo prostě je člověk schopný jako identifikovat a keď se něco stane následkom akoby opakovaného porušení a prostě nějaký jako zásad jako zdravého rozumu. Takže to je skoro jako o tom, že naozaj rozmýšlet nad tím, co robím, aj na tej strelnici a hlavně tých indorových, ale aj outdoorových strelnicích, prostě zohľadom na nějaké relativně nedávné prostě případy, kde došlo k nějakým jako zásahom jako buď domov alebo tak, protože někdo střelil ponad vál a podobně. Tak naozaj apelujem na všetkých strelcov, kteří prostě jako fungují na strelnicích. Za prvé, pokud máte čo len troška možnost, tak si prečítajte ten provozní řád a prostě naozaj sa zoznámte s tým, čo je možné na tej strelnici robiť. Pokiaľ nemáte na to čas, tak sa aspoň opýtajte prostě toho správcu, hlavne pokiaľ ste tam prvýkrát, aby ste vedeli prostě, čo je dobré, čo nie je dobré, kam môžem stať, kam nemôžem stať. Nie sú to veci, ktoré, za ktoré by sme sa na vás ktokoľvek ako pozerali ako nejaký ako prostě
obehla, bo všeho naopak, prostě to si ceníme, keď někdo prostě přijde a opýtá se, čo můžem, čo nemůžem, prostě, aby jo, to... Je to tak, bohužel někdy to je o zdraví. Já mám vlastní zkušenost, že když se člověk snaží, chtěl by mít pěkné věci na střelnici, určitě se mnou soucítíš. My nechceme moc, my chceme jenom, ať je ta střelnice jako pěkná, ať jsou tam třeba zajímavé terče nějaké, nebo pokud se bavíme třeba o venkovní střelnici, kde můžeš mít nějaké železa, nějaké popry, plejty, jo, cokoliv vás napadne, tak samozřejmě je to zase nějaký materiál, který je dimenzovaný na nějakou ráži prostě. Pak tam přijde týpek s AR-kem, jo, ve 223. Ještě ideálně i SS-109 nebo něco podobné prostě. Alebo... No. A teď to tam pošle na 20 metrů do toho, teď víš, jenom jiskry, jo, bílý den prostě, a víš, to přiletí a vždycky přijdu, máte radost? Viděl jste jiskry, máte radost? Ten plate je teďka zničený, už ho nemůžem nikdy použít, protože jo, se to může odrazit a koupíte to do kolena, to nechcete úplně. Jo. Je to škoda a stačí se jenom zeptat, nebo jo, třeba o tom přečíst, jo, je to pár řádek na té střelnici, někdo, ten provozní řád a podobně, jako je to pak škoda. Kluci. U nás máme také výcudci, keď se pozrieš, jako vždy vlastně na těch stěnách mezi, tak jsou základné pravidla, které ten člověk dodrží, tak je všetko v pohodě. Ako jo, prostě jo. Jedna jediná věc, kterou prostě dodržiavajte, prostě vždy stráte tak, aby to dopadalo do zariadenia, které na to určené. To znamená prostě, pokud tam nějaký mobilný lapač striel, vždy striam tak, aby to padalo do lapača striel a striam tak, aby som bol schopný mieriť, pretože bohužiaľ, čo často vidíme, tak sú tie také tie tendencie snažiť sa striať rýchlejšie, ako dokáže mieriť. To je proste ako veľký zdroj problémov, kde vlastne ono sa to nezdá, ale proste práve pri tých opakovaných rýchlych výstrovoch dochádza k tomu, že proste jedna strela ide do terča, druhá ide 2 metre nad terč a tretia ide 2 metre pod terč. Proste. A samozrejme tie odrazy subsekventné môžu byť potenciálne nebezpečné. Pozor, to sme teď narazili, ale na téma hvězdná pěchota. A... To už ty, my už jsme tady vzpomněli, já se omlouvám, tak tím bych to zakončil tímto tématem. Jo, to je prostě, to je na nějaké video na YouTube nebo někam. Zkušenosti s lidmi, ať už to je teda první zážitek pro ně, anebo pro některé, to člověk může číst jejich myšlenky, co se jim honí v hlavě. Jo. Někomu dáte třeba zbraň, jste v roli instruktora, někomu dáte zbraň, pro něho to je první zážitek v životě. Snažíte se opravdu to zjednodušit maximálním způsobem, aby to ten člověk pochopil, a snažíte se být empatický nějakým způsobem tam zapůsobit, ať ho to nesklame, ať ho to nezraní to jeho ego a podobně. A on si založí zbraň do ramene, teď vidíte, že hlaveň míří extrémně nahoru, že teda kontroluje mušku, sotva, mušku, že srovnává mušku a ústí. A granátomet. A teď on už cítí, že takové to významné ticho, že už jako cítí, že už by měl přijít ten okamžik, kdy on vystřelí. A pořád má tu hlaveň v takovém úhlu a teďka už vidíte, že si odjistil, že to si vzpomněl. Že to myslí vážně. Jak jsi to dělá? A ty už přikládá ten prst na spolu, že počkejte. Toto my máme... Co to děláme teďka? Toto my máme naštěstí ošetrené. My to máme vlastně vyřešené tak, že tu pojistku ovládá instruktor. Takže já vlastně jako vůbec neukazujem nikomu, ako se ta pojistka ovládá. To je vlastně jako taky jako taká věc, která velmi dobře funguje, protože potom vlastně až po tom, co se ten člověk zrovna s těmi měridlami, tak možná jsme dali lidem v některých případech moc důvěry. A budeme to muset přehodnotit. A potom ještě funguje jedna zázračná záležitost, kterou doporučujem jako naozaj pro každou první zkušenost, volá se Red Dot. To fakt jako prostě zjednoduší. Není to samospásné. Není to samospásné. Už jsem viděl pár lidí, kteří tu tečku nenašli. Ano, stává se to. A to je zase běžná věc. A teraz archetypy zase má napadly. Ne. Tomu se nevrátíme už. Dobré. Já si myslím, že bychom těch témat našli mnohem, mnohem víc, o kterých bychom se mohli bavit. Já bych to nakonec chtěl trošku zhrnout s tím, že do Prague Armory sem jezdíme velice rádi. Jo. Je to tady velice příjemné prostředí. Je to rozhodně jedna z nejhezčích a nejpřívětivějších střelnic, který v České republice jsem já zatím navštívil. Lukáš bude mít nejspíš stejnou zkušenost, ano. Nebo po velice podobnou. Rádi se sem vracíme, je tady milý management, jsou tady milí instruktoři, milé slečny za to, na recepci. Takže dobrá káva.
Výborná káva. Výborná káva, občas i výborný catering. Ne, opravdu, jako sranda stranou, je to reprezentativní prostředí, je to opravdu velmi čistá střelnice, což vám určitě mnoho lidí říká, když k vám přijedou, že jsou překvapení, že jsou na střelnici, Že je to čisté. Ano, pre strelcov je to častokrát prostě jako taká nějaká jako prvý moment takého obrovského překvapení, že vlastně jako naozaj jsem na stranici, jako nezabudil jsem prostě, kde jsou ty vajgle prostě po zemi a nějaký jako šrot z papíru, zbytky dřevěných rámů. Krabičky a takové ty platformy, co drží náboje pohromadě v té krabičce. Snažíme se všetko vlastně toto jako eliminovat z toho prostředí. Naozaj prostě, kebyste sem nehovorím, že sa nestane, že tu nejaký bordo narazí, samozrejme nejak ako v tých núdzových prípadoch servisných, tak ako občas ako niečo niekde pohodíme, ale skôr ako tu nájdete vždy takéto prostredie. Ne, je to opravdu skvělá střelnice. Jo, jestli můžem něco vzkázat lidem závěrem, přijďte sem utratit nějaké prachy určitě, dobře se tady o vás postarají, dostanete tady dobrou kávu, a budete mít z toho dobrý pocit, rádi se sem budete vracet stejně jako vy. A nestrátě do světilo. Pokud možno, jinak se vám to podaří. Takže díky Matuši, že jsi přijal naše pozvání a že jsi tady s námi strávil ten čas. Já děkujem za tu příležitost. Děkujeme moc. Tak teda naschle asi. Mějte se a sledujte naše další podcasty na platformách, které se vám nejvíc líbí. Zatím. Děkujeme, mějte se. Čau. Adios.